Krásný čtvrteční podvečer, dámy a pánové, vítám vás u hraní na tahu. Ahoj! Hej! Ahoj! Nejsem Jiras, já jsem Andy a máme tady pro vás speciální sérii ze světa Tarkin, respektive ze města Tarkin ve světě Geparim, protože se to skanonizovalo. A dneska tady budu hrát s přáteli, některý z Natahu a některý, který ještě neznáte, takže teďka je ten čas, kdy se nám představí. Pojď! Čau, já jsem Valda a maluju věci a to je tak všechno, co asi potřebujete vědět. Nice. Čau, já jsem Robka, mě znáte a já nemaluju věci. Čau, jsem Sára, studuju a taky maluju věci. Tchů. Čau, já jsem Martia, já dělám do knížek a jsem z Ústí jako Robert. Pomohový rys. Archetyp. Ahoj, já jsem Robko a tentokrát už to neřeknu, protože už nejsem hrdina dělnický třídy, ale osina v prdeli dělnický třídy. Povyšil. Ani nejsiš Robko, ale vole. Sorry, Robo. Mají identity už. Já jsem to zkazil. Jeho nyní? Neuvěřitelný. Jsem povýšil z Roba na Robka a z hrdiny na osinu. To je dobrý, ne? To vlastně dobrý, sedí osina Robka. Jo, máme tam teď, jako, vidím tam vzorec, vidím tam vzorec. Čauky mňouky, já jsem Terka a jsem z lesa. Kávka Dýmka v lese, kde jste byli na festu, víte moc dobře. Tak. Takže. Chystáme se do Tarkinu, kdo jste neviděli původní minisérii, tak to bylo někdy v roce 2020, kdy přišel druhý lockdown, kdy jsme hráli naší první kampaň Věční duše, začali jsme hrát ve studiu, přišel ten druhý lockdown a řekli jsme si, nechceme se vrátit zpátky do onlineu, něco rychle vymyslíme, tak já jsem přišel s Tarkinem a nějak vás to bavilo, tak jsme tam znova. A jestli nemáte někdo ještě něco jiného co říct, tak se můžeme vydat do toho, Města hříchu jménem Tarkin. Je krásné prosluněné ráno. Všichni, každý z trošku jiného úhlu, vidíte před váma město Tarkin. Tarkin je staré město, které má specifickou kulturu. Jedná se o městský stát, který je vyhlášený především svojí absolutní neutralitou. Neexistuje nějaký království, panství nebo nějaká mocnost na tomhle kontinentu, která by neměla alespoň nějakého svého ambasadora, nějakého zástupce v tomhle městě. Protože v tomhle městě jsou zákony pouze tarkenské, nic zvenčí tam nemá vlastně vliv. Vnitřní město je obehnané vysokými hradbami, opravdu jako monstrózního typu, který opravdu chrání ten poklad, který je uvnitř, což je ta samotná kultura a to bezpečí těch lidí. Na druhou stranu je to zatížený i byrokracií, která samozřejmě je pro Tarkin taky ta důležitá. Tarkin je obchodní město, schrocují se tam cechy z celého Geparimu a cechy a šlechta vládnou společně tomuto městu. A když se něco vymkne z kontroly, což se v naší minulé kampani stalo, tak to končí tím, že na nějaký čas převezme kontrolu nad městem žoldnéřský řád, který narovná věci tak, aby byl opět balanc a město se opět otvírá. To je ale minulost, uteklo již dlouhých 7 let od té události z naší minulé kampaně a máme tady jednu dvojici, u který máme prvního, koho vidíme, trpaslíka. A tato dvojice se postupně shledává u jedné z tarkenských bran. Tak jestli nám můžeš popsat svoji postavu? Tak moje postava se jmenuje Valdor, je to trpaslík, barbar. A vypadá tak nějak, jak vypadá, jo? Jako prostě dlouhý, popilavě hnědý vlasy, doplněný mohutným plnovousem. No, postavově tak asi metr široký, asi metr vysoký, takže tak, a to asi vám stačí jako popis, myslím. Co máš u sebe třeba? U sebe má obouruční sekeru. To stačí. Víc toho nepotřebuji. OK, postáváš asi opodál brány a podle mě na někoho čekáš, a teď je otázka, na koho čekáš a kdo přichází? A ten někdo, kdo přichází, je vysoký půl elf, muž, čaroděj.
Azera Munglou, kterýho ty znáš, protože si ho vytáhl z průšvihu na jeho cestách a teď ti dluží nějaký peníze, který ti slíbil, že ti zaplatí. Potom, co se spolu vrátíte do Tarkenu, kde si nechal veškerý svůj obnos peněz na cesty. A na sobě má takovou jako modrovou tyrkysovou tuniku, spíš jako hodně podobnou takovýmu krátkému kimono, já nevím, jak se tomu říká teďkom přesně. To asi budeš vědět, takový to kimono, který končí někdy v polovině stehen. Není yukata vyloženě, ale... Teďka nevím, přejiš. Ale je to kimono, který končí v oblasti stehen. Tak. To stačí asi pro popis. A pod tím má nějaký cestovní kalhoty, taky spíš do černa. A vysoký kožený boty. A to je všechno, co mám u sebe. Mm-hmm. Potkáváte se před branou. Vidíte se. Už jsem myslel, že nepřijdeš. No. Zdržení, znáš to. Až moc dobře. Ale už jsme tady. Konečně. Teď mě ale musíš pomoct se dostat dovnitř. Já vím. A to bude v pohodě. Ty říkáš? Bude to v pohodě, neboj. Podívej se na mě, já úplně nezapadám. Dobrý, budeš zapadat. Buď v klidu. V klidu. Jako, když se rozhlídnete, tak vidíte už nějaký farmáře, obchodníky, kteří jako cestují do města spíš po ránu dovnitř. Štosuje se tam fronta, kdy máte jako rozdělený fronty, ty, který jdou se zbožím, který jdou do města jako jen tak, jako vy. Ale do fronty, pro ty, který jdou do města jen tak? Chvilku to trvá. Papírování a to. A frontou se vám podaří projít vlastně bez problému, protože ty vytáhneš svůj oficiální glide obyvatele Tarkenu, který se dostali jako čestný uznání za záchranu Tarkenu v té době. Když jste tu naposledy byli. A během toho proclívání je věc, kterou si nepamatuješ, a to, že si vás prohledávají ve smyslu, když řeknu pravidlově, prostě detect magic a takovýhle věcí. Prostě od té doby se zpřísnilo něco, hlavně v rámci kontroly magie. Máš u sebe nějaký magický artefakt? Nemám u sebe magický artefakt, ale já jsem magický velice. S tím oni ví, že nic neudělají. Ale jestli toho všimnou, což není problém, tak ti cvaknou takovej zářivej náramek na ruku, aha, který má na sobě jako různý symboly. A řeknou ti, že do setmění se musíš stavit u jedný tady z jakoby těch jejich služeben. Dneska nebo každý den? Každý den. To je pěkný voprus. A jakmile to řekneš, ho snažu taky. A kurva. To mají teďko všichni teď tohleto? No jasně. No jako všichni ne, ale jako, když umí čarovat a tak. Tohle to neumí. Jak to má vědět? Hele, ty dobrodruzi, to chodí každý takhle oblečený, jednou má tohle, jednou tohle, to nebudu riskovat. To se za něj můžu zaručit, že neumí. To je mi jedno. Jako bych nic neřekl. V pořádku. Postupujte. A po prvních pár krocích se něco stane, ale do té chvíle, než vám to povím, se přesuneme k další skupině. Další skupinka se potkává u jiný brány. Na jiný straně Tarkenu, ale stejně krásný ráno, stejně krásná nálada. Lidé proudí do města a přichází k nám postava, kterou už taky znáte z minulé kampaně. Mm-hmm. Tou postavou je Viktor, který vypadá furt jako stejný šedíř jako dřív, akorát je o něco starší a sešlejší, protože péče samo o sebe není úplně jeho priorita. Takže je to starší kouzelník, řekněme, už je mu teďka nevím kolik, ale už prostě je to 7 plus 7, řekněme. Je mu hodně plus. A sebou vede druhou postavu, což je Meredith. Meredith je zrzavá ženská ve zbroji. Má dlouhý, lehce zvlněný vlasy, podobně jako Terka. Ale co asi nejvíc bije do očí na první pohled, je takový zlatový třpětivý tetování na jejím čele, v takovém podivném symbolu kosoštverce s čárkou nahoru. Nahoru, ne uvnitř. Come on, má to hroznou symboliku. Nic se nebeře. Je středně vysoká, pod 30 let,
a očividně absolutně netuší, co se děje, a jenom nasává a tu atmosféru. Dobře si dáš. Nasává tu atmosféru toho města a rozlíží se. A, no a s tou atmosférou pomáhá Viktor, který do ní celou cestu prostě valí nějaký historik, jako co dělali a kde se prostě jako, jo, hele, jak je rozdělačná Berta, to je to, tě asi vlastně nemusí zajímat, to je docela zajímavý podnik, ale to nebude pro tebe. A mimochodem skočíme potom ještě na věc u takového týpka u Fina, to se ti bude hrozně líbit. No to nebudu vysvětlovat, to až vidíš na místě, to se ti bude hrozně líbit. Mám se bát? Super, ne, vůbec se nebojí, tady se nemusíš ničeho bát, Arkane, no. Super město na chvilku. A takhle se tebe celou tu cestu do tebe vandruje prostě ty. No a takhle jako až budeme s obranama, tak prostě mě stejně jako dáš prachy a už se asi neuvidíme, jestli to chápu dobře, tak? Asi. Super, dobrý. Já potřebuju hlavně dovnitř, co budeš dělat potom, to je mi docela jedno. Jo, ale mě není úplně jedno, co budeš dělat ty, takže žádný průsery, prosím tě. Budu tam na tvoje jméno, ne na svoje, takže... Právě proto říkám žádný průsery. Já jsem nepřišla dělat problémy. Sem nikdo nechodí dělat problémy, pak to nějak dopadne. No, rozumím. Slyšela jsem celou cestu, až sem. Několikrát. No, protože musíš být připravena. Jo, já tomu rozumím. Tohle to je město. Já ti hrozně děkuju. Jsi vlastně výborný společník na cesty. Jo. Ale dáš mi teďka aspoň 20 předem, ať můžu koupit ten glide? 20? No, jako 20 předem, 30 potom. Hmm. Takhle, kdybychom to snížili. Ještě tam ani nejsem, já vlastně ani nevím, jestli se dovnitř dostanu. No, já už se dostaneš, já mám čestný tady glide obyvatel. No, to máš ty, ale že řekneš. No, proto se zaručím, že můžeš jít dovnitř, tak to funguje. To takhle je jednoduchý. Pokud máš na to papír, tak je to v pohodě prostě. No, tak prosím, tak tady máš. 20, tak ho předem vidí. Pak 30. Někdy. No, někdy, rozhodně. Jo? Tak super. Tak, podobně jako skupinka předtím na jiné straně města, přicházíte do fronty, která je menší, asi nejste zrovna u jedné z brand, kde by jako tolik proudilo těch obchodníků, spíš je to nějaká z těch vedlejších. A stojíte ve frontě, projdete frontou, proclí vás v rámci všech magických předmětů, které u sebe máte. Máte nějaké? Ne. Mám svůj fokus. Mám orb. Úplně znudí ho vytáhnu jako rutině vlastně už, protože to je proces znám. A zastaneš na ramek. Novinka nebo? Kdo se moc ptá, moc se zví. No, to se snažím právě jako udělat, abych se rozvěděl. Nedělej průsery, nečaruj a bude to dobrý. No, říkal, že to se tady nesmí stejně. Nemělo by. Pokud máte povolení. Dělat průsery? Čarovat. A, to jsou dvě rozdíly. A. Kde to opatřím vůbec taky povolení? No, to jsem malý pán. Tak běžte, nemám tady celý den na vás. A ujdete pár prvních kroků a něco se stane. Ale do té doby přejdeme k poslední dvojici. Předpokládám, že budeš vyčkávat. Tak asi začni. Tak ten dopotají vlastně vyčkává a nějakým způsobem jako fakt nízko při zemi by se dalo říct a fakt jako vysloveně jako na někoho čekám. Tak je postava jménem River, je to tabaxi. Je to fakt jako mohutná černá kočka, která má právě že smaragdově zelené uši. Má na sobě vínový plášť a spoza něho vlastně jí koukají huňatý ocas, který má zase smaragdově zelený koneček. A má při sebe vlastně kuši, potom dva malé nožíky a je vidět, že je prostě tak jakože velice dobře ozbrojená. No a tak. A je asi 29 let stará, aby to nebyla zase nějaká jako stará jako kočka. Je fakt jako v dobrých letech. Velikaná čičina. Chvilku vyčkáváš a pak vidíš postavu, která tě očividně hledá? Ne. To jsi ty? Ne. Ne. Šokovaně přicházím ke spojce, kterou mi předchozí noc domluvil jeden z místních pofiderních obyvatel a vidím postavu obrovské černé kočky, kterou jsem nechtěla vidět už v životě. Proč? Ty! To jsi neměla bejt ty, to měl někdo schopný bejt, ne ty! Koktám. Rozčíleně. Rozhazuju rukama a jsem celá nesvá jenom z toho masa lidí, co kolem mě proudí. Nikdy jsem tolik lidí najednou neviděla. Plus vidím River, jak se na mě dívá tím svým ošklivým pohledem a znervózním ještě víc. Hele jo, šikmo ouško, teďka hezky dělej to, co ti řeknu. Šikmo ouško, nemám šikmý uši, mám jenom špičatý, to je rozdíl.
dejme tomu, že takhle už nějakou dobu říkám a moc dobře. Dělej to, co ti říkám, dostaneme se dovnitř, bude to v pohodě. Myslím si, že s Rukem jsi se nějakým způsobem domluvila, já si to potom nějaký vyřídím a všechno bude safe. Prohrávnu si dlouhý vlasy s bílýma pruhama a teatrálně ukážu na obrovskou zeď, která je před náma. Jak mě chceš tam dostat? Teď to je nemožný. Bude to celkem snadno. Zařadíme se tady do fronty a máme tady takový menší úkol. Kdyby na hosti ptá, co tady děláš, tak řekne, že tady řešíš problémy s krysama. S krysama? Mm-hmm. Ale já se bojím krys. Umíš lhát? No, zvládnu to. Uvidíme. Kdyby se doptávali víc, zkusím říct, že ty housle, co táhneš na těch zádech, že jsme jakoby dvojice, ty zahraješ a já ty krysy polepím. Zkusíme takhle udělat takovou vzájemnou fintu. Dobře, můžeme to zkusit. Doufám, že víš, co děláš. Well. Asi se nějakým způsobem jako řadíme do fronty. Jo. Máš připravený samozřejmě dočasný papíry pro vás obě. Takže procházíte pomalinku tou frontou, ty jsi značně nervózní. Strážný, který dostane ty papíry, tak na chvilku jako tak kouká. Zdravíčko. Je to chvilka, ale pro tebe jako v pohodě, byť tuhle rutinu děláš poprvé, v tom městě jsi nikdy nebyla normální cestou, ale vždycky těma jinýma cestama, které jsou pod městem spíš. Proto znáš problematiku krys. A pro tebe to je celá věčnost. Jestli si koušeš nechty, tak už jsi jako někde jako tady. Ale přikejvne a zeptá se vás, jestli máte nějaké magické předměty u sebe? Nemám. Ne, zakoktám. A obě dostanete náramek s různorodými symboly. To není moje oblíbená barva. No, to je mi jedna. Hej, co to je? To jsi mi neřekla, že dostanou tohle. Co to je? Co to dělá? Těžko říct, zjistíme vevnitř. No, když budete hodný, nebude to dělat nic. Ale večer, než budeme zavírat brány, dojdete se nahlásit. Jistě. A kam nahlásit? Co říct? Sem nebo jakýkoliv jiný bráně prostě. Na všechny strážnice, kde vás to napadne. Dobře. Tak to jako zkoušeme, jakože jestli to je jako pevný prostě, jestli to nedá se z toho nějakým způsobem jako dostat. Nedá. Nedá. Přijde ti, jako kdyby to tam jako srostlo, kdyby to byl jeden kousek jako přikovaný. Takže očividně nějaká magie, něco to tam jako drží, jako je asi trochu ještě jinak, ne? Je to nějaký patentík. Uděláte první kručky do města Tarkent a stane se jedna věc, která je pro vás všechny tři společná. Za váma spadne brána. Zavře se brána, vyběhnou tam nějaký strážní, někam koukají, něco řeší a ukážou na vaši dvojici. A jdete s náma. Stane se to u vás všech. Jsi říkal, že to bude safe. No jsme vnitř, jo. Takže to je normální. Já jsme, že v tom ne, nejsme úplně sami. Vedou vás městem a během toho slyšíte, jak odbývají zvony. Vy dva víte, co to znamená. Mm-hmm. Nastává lockdown. Něco se stalo ve městě. Co to znamená? To se stává normálně? Čas oběda. Ta horší varianta. A koukej, kdo sama jde? Znáš ty lidi? Kdo to je? Vůbec. Tady všichni umřeme. Ale to je zase tady děje, když se děje nějaký průser, tak tady proč to všechno zavřou, takže... A my jsme součástí toho průseru? A jsme vevnitř, takže vlastně jako jsme součástí toho průseru jako takhle, když se na to podíváš jako věcně, ale jinak vlastně si myslím, že jsme docela v pohodě. A vedou nás někam, protože no. Z toho vůbec nemáme být součástí. A my spíš nemáme tenku teďka někde. A nebo můžeme někam utíct, to je druhá varianta. Někde se schovat ve městě, ale nás najdou, takže radši budeme v klidu. Jako když se to může uzemčený město úplně nechává. Mm-hmm. Super, se hrozně rychle, to se mi líbí, jsi šikovná. Tak jo, tak se tady teďka projdeme s nima a když bude průser, tak utečeme a nebo se s tou nějak. Okay. Ty, jako ty pravidla tady platí, ale... Dej se ohybat, rozumím. Přesně. Já nepíšu. Procházíte se skupinkou stráží, která vás vede, každý z vás, směrem k té velké pevnosti ve městě, která je pevnost právě toho řádu Žaldného hřbu. Tam jste odvedený do nějaký
místnosti, v podstatě je to jenom taková spíš chodba široká s lavicí, kde najednou začne usazovat jednu dvojici vedle druhý, takže poprvé se setkáváte všichni. Ha! Ha! Viktore? Čau, Mazero. Co probíráš ty lidi v hospodách, zemní drobáky? Takže to nebylo poprvý, jo? No, to jsem něco propálil, promiň. Jo, já taky furt kradu, nemusím se bát, dělám to furt, stejně prodávám ty falešní víně. Ne, kdo se musí nějak živit, že jo? Děláme, co můžeme. Tak, všichni děláme, co můžeme, Bořek taky dělá, co může, jo? Ten má přijít mimochodem, Bořek. Fakt? No jasně, doufám, že přijde, doufám, že přijde. Jo, co je mu? Roste to dobře aspoň? Tomu to kamaráde roste na té zahradě, to je nesmysl. My jsme na to fakt kápli, Valdor. Ten mě vytáhl z posledního průšvihu. Trpaslec kliknu. Viktor. Jo, v trpasličtině. Jsem překvapený, že mu rozumím. Tak nějak celou tu zpátky. Nevím co. Nervozně těkám po celý skupině lidí. Nevím, co jsem o tom myslet, mám strach. Tak se otočím na jediného člověka. Kočku. Člověka. Kterou znám. Co to znamená? Proč tady jsme? Proč jsou tady oni? Říkala jsi, že to bude v pohodě. Já jsem v pohodě. Buď taky dobrá. Dobrá? Dobrá? V těch podmínkách? Musíš to vzít tak, že čím víc budeš vyvádět, tím víc budeš podezřela. Fajn. Prostě jen zachovej hluboká dýchy. To mi nepomáhá. Poprvé v Tarkenu? Jo. To je normální? Ne. Ne? Ale jo. Jo. Elfové vždycky takový šulujou. Špičatý ucha. V nějaký moment, po nějaký jako delší době, co tam strávíte, jakože máte pocit, že to je schválně. Slyšíte občas nějaký kroky, nějaký šuškání za dveřma, které jsou poměrně jako masivní, tudíž není jako rozumět ani slovu. Tak jako, hej, nemám celý den, ale jo. Jestli nenakoupíme nic ani, ale takhle tady. Haló? Já bych to neprovokovala. To nezní jako normální situace, když tady jsme my jsme nic neudělali, tak ať přijdou, ať jako... No, po tady tom setkání. Někde tady v tom baráku, no tady musíte ještě hodinu. Rozrazí se ty mohutné dveře a v nich vidíte pravdu velkou důstojnou postavu, pravdu jako ramenatýho tieflinga. Rudě zbarvená prostě kůže, velký jako fakt jako... zavinutý černý, až ebenově černý rohy. V bleštivý zbroji Tarkenský stráže. A vy dva byste si mohli vzpomenout, že jako to je důstojnická zbroj, takže spíš je to prostě už nějaký kapitán nebo nějaký vyšší důstojník v rámci toho tady. Zdravíčko. Asi netušíte, co tady děláte? No, prostě bohužel. Znáte dobře Tarkenské zákony? Relativně. Zákony, to jsme si zákon o posledních dobrodruzích znáte? Můžete nám připomenout možná? Připomenu. Nevím, jestli se stala věc. Ta věc je velice nepříjemná a vypadá to, že v tom může mít prsty někdo tady z mocných. A tak Tarken pamatuje na všechno, má na to zákon. Tu věc musí vyšetřit prostě skupina posledních 4 až 6 dobrodruhů, nevím proč to číslo. A zasáhnout do toho, protože velice pravděpodobně jste nestraný. Proto jsme tady teda. Ne, proto nejste tady, prostě to jenom na vás vyšlo. Jo, okay, by se vyšlo o hodinu později, tak se brána zavře před váma. Rozumím, my jsme dobrodruzi 2, možná tady slečna bude s náma, možná tady... V zákoně je jasně uvedený prostě nějaký počet zbraní, věcí, se na vás každého podívám, tak jako očividně nejdete obchodovat. A taky, že jo. Dýni? Prosím. Nabídnu dýni. Ne, děkuji. A už bez těch keců, prosím, jo? Musíte, fungujte si ve městě, jak chcete. Máte teďka několik hodin, než my si ohlídneme místo činu. Ale pak bohužel, zákon nevymyšlím já, to musíte vyšetřit, protože, jak říkám, má v tom prsty možná někdo z mocných, z čehož prostě vyplývá povinnost, že to musí vyšetřit někdo, kdo je zvenku, tudíž je pravděpodobně nezaujatý. A řekněte nás, co se stalo? Já vám nemůžu říkat nic, já jsem zaujatý. Okay. Já jenom, já jsem tady asi omylem, já nejsem dobrodruh, já jsem, mám housle, já
Umím ho s houslama, to je jediný, co zvládám. A s tím rapírem otvíráte konzervy, jo? Nebo? No, konzervy. Tak, doufejte, že potkáte konzervy. Proto má svou kočku, že jo? Tak. Já s tím nejsem šťastný. Podle toho zákona na to máme... Ne. Podle zákona na to máte 48 hodin, pak to nějak vymyslíme. No to... Takže my teďka jdeme jako pracovat zadarmo, jestli tomu rozumím správně. Jo. Vstoupili jste do města s Glejtem, čím jste souhlasili s úmluvou, jak funguje tohle město. Jakože je to tam napsaný. Říkal... S tím dát letáčky zebranová ještě, tyjo. Ne, pardon, jasně, respektujem zákony, máme to tady, že jo, v pohodě. A prodlouží se nám aspoň o ty dva dny toto, ta lhůta pro lidi, kteří mají dočasný glejt, jako ten samozřejmě. Jo, dobrý, tak pojď, tak na to netratíš, tak klidu. Tak jenom vyřešíme problém. Ale to jsem pochopil, se týká hlavně asi jen vás dvou, vy jste zaručený, takže u vás jste v pohodě, ano. Kdy vznikl tohle ten zákon? No, před asi 5 lety. Nahnu se k River a se šeptám jí. Hele, a co když to nevyřešíme, to se stane pak? Víš to? To zjistíme pak. Pak? A můžeme být taky mrtví. Pak. Jestli máme řešit tu věc, můžeme kouzlit? Ne. Musíte dodržovat zákony jako každý jiný. Tak jako jestli ten problém, co se stal, není, že někomu chybí pár dýní, tak asi nemůžu pomoct. Jak bych to řekl. Mně se ten zákon nelíbí, nedává smysl. Ano. A musím ho ale dodržovat. Takže za 48 hodin, já doufám, že to vlastně nevyřešíte, nic moc neponičíte a my si to pak doděláme po svým. OK. Takže to vlastně můžeme jako neřešit relativně. Na oko, takzvaně. Já mám takový pocit, že to mi háček. Když to nevyřešíme, tak asi bude nějaký trest, hádám. Jo, nějaký tam asi je, ale to už mi je jedno. Já jen doufám, že neponičíte místo činu a tak dále. A můžeme se nějak dozvědět o tom trestu, no. Vám je to sice jedno, ale nám jde možná o život. To už nebude na mě, ale to bude tady na velmistrovi řádu. Tak pecka. No, tak se tam porozlídneme, třeba to bude jednoduchý. Kdo ví? Máš osobní bouchače, co bylo? Hm. Dobrý. Tak jo, teďka je asi nějaká 9. a 10. hodina. Podvečer asi bych byl rád, když se, nebo na nějakým odpolední, musíte se asi hlásit s náramkama, počítám, jste tady po dlouhé době. Hmm. Takže máme řešit věc a stejně se ještě musíme hlásit tak s náramkama. Samozřejmě, furt musíte respektovat zákony. Takže třeba budeme jako to řešit a jako budeme v rámci toho jako někde se někam dostávat, pak to je, máme zarach a musíme... Počkej, musím odběhnout, jasně, no, to je ono. Tak se jenom odběhneme, když to klasicky říkám, jo, můžete, můžete čekat, ale on to začne dělat takový randál, že vás to donutí. Fakt jo. Nebo jenom randál. Od nás. Nic bolavýho, jenom randál. Randál po přijel stráže, pak to bude bolavý. Bolavý. Pepecka. Jsem ráda, že jsem přišla. No ty jsi chtěl do Tarkenu, ať jsem nevodil jako jen tak, že bych řekl, hej holka, pojď do Tarkenu, bude tady strašně zrandy. No bych věděl, že to je takový to průser, tak bych sem nechodil. Já jsem ti to říkal k svou cestu, jsem vás to říkala. Ne, takovejhle průser. Tohle to je jakoby extra, relativně, tohle to je navíc. A to se zvládne. Nějaké otázky máte? Jo, kam mám jít? Setkáme se uprostřed hlavního tržiště. Kolik? 4., 5. něco takového. A do té doby si můžeme dělat, co chcem? Jasně. A řeknete nám aspoň, kde se to stalo, že to půjdeme podívat kolem, nebo vůbec? Jdeme se potkat u tržiště. 4., 5. A stalo se to asi v okolí tržiště. Ok, dobrý, snad jsem tak moc neřekl zase, ne? Jak říkám, jsem z toho nadšený, takže jestli to neprojevuju dost radost z vás, tak se mluvám. A sdílíme stejné emoce, to je fantastický, půjdeme na jedný vlně, to je krásný. Super, jsem nadšený. Jo, já taky, líbí. Tak jo. Užijte si město, vítejte v Tarkenu. Díky za uvítání, je to milý. Takhle eskortovaný pěkně. S ochrankou, to je pěkný. Kdo to má tady v tom městě? Normálně lidi možná. A postupně jste odvedení strážema před tu velkou pevnost. A vlastně teďka si můžete trochu ocenit ten majestátnou budovu prostřed města, nebo na kraji, ale toho centra, toho původního města, ke který vede prostě padací most a vždycky tam postává těch 20 stráží od sebe oddělených, který reprezentují ty různý žoldnéřský podřády a skupiny, které vlastně jako spadají pod ten jeden tarkenský řád. Takže máte teďka čas si užít město? Asi? Co se to děje? Je to na vás. No, já vylezu a nakopu první šutr, co uvidím. Tak ho chci nakopnout prostě. Že moc neuvidíš, takže musíte si popojit do města, jste na padací mostě. A jo, takhle. Tak, přejdu most. Přejdu most, no.
No a Zero, co budeme dělat? No a Zero, co nemůžu budeme dělat? Nemůžu si pomoct, ale... Se mi to připomíná, že? Yep. Ok, a nemáme Abroka, takže místo Abroka máme tady šéfa, jo? Jo. Ten za nás bude žibitky? Kdo je Abrok? Ok, bytkař, dvojnásobný jak ty, ale... Co tím chci říct? No, že byl to, že byl... Vyhrál genetickou loterii a měl delší nohy. Je to tak. Biggers. No. My se plánujeme být, já jsem myslela, že to bude... Ono je dobrý mít jako vyřešený všechno prostě, jo. Takže, ale vyřešíme to snad, no možná někoho ukecáme, někoho, když tak uplatíme, máme nějaký prachy, potom vyděláme prachy a zmizíme odsaď. To jsem nečekal. Zlatý neoport, kamaráde, já jsem si myslel, že tam je to blbý. Ne, tady ty vole, tohle to je hruza. Ale na druhou stranu měli jsme eskort od brány, že jo, kdo to má. Takhle tady ani králové takhle nejsou vyvedení, že jo, od toho. No, to je... Tak co on dělá do 4? Máme věc? Jo, protože já tam mám starý pokoj. Starý pokoj? Nejlepší nový? Ne, ale v tom starém pokoji mám schovanou kasu. Peníze. Jo, takhle, děngy. A myslíš, že tam ještě budu jak stejt dlouho nebyl? Zmizel jsem... Ne, tak to šlo. Jo, takhle. Tak to ještě tam myslíš, že budou ty prachy? Doufám v to. Sadím zlaťák, že nebude, kámo, pojď. Zlaťák? Otáčím se k River a ukazuju na vzdalující se skupinku dobrodruhů. Nebudeme za nima? Vypadalo, že ví, co dělaj. Mým úkolem tě bylo dostat tě do města. Ty, cože? Já neznám Tarken, nevím, co mám tady dělat. Nemůžeš mě tady prostě jen tak nechat. Můžeš utíkat za nima. Povzdechnu si. Kouknu se na kočku, která se mi měří nedůvěřivým pohledem a rozběhnu se se skupinkou 4 dobrodruhů. Hej! 3,5. Hej! Zavolám a doufám, že alespoň jeden se otočí. No já se zase zastavím. A... se otočíme všichni, že? Co ty tady s náma teda? No... já nevím, co mám dělat. A co ta čečina, to není tvoje? No já jsem myslela, že je. Aha. A ta furt stojíš a nejdeš za náma, nebo? Ne, ona jako River je taková, že jako počkáš, že jdete třeba jako za roh a pak vlastně jakoby běží jakoby za Finem jenom jako po středníma uličkama a vlastně se předběhne a bude tam asi jako nejspíš před vámi. Ale je to její problém. Když tam nebude včas na té tržnici, ale to potom je její věc. Asi nemá moc cenu tady dělat jako zbytečný, asi jako rozruchy, takže tak. No, když mluvíš, že to v pohodě, jak mu neděláš, je to blbý. Já. Takže můžu být s váma? Co? Vůbec nic? No, prostě fantastický. Tak jo, jdem na věc? Jdeme na věc, to jsem ti slibil po cestě. Je věc, bude dobrá. Znáš věc? Ne, to je věc. Kamaráde, to je věc. To je věc. To jsem slyšela, no. Doufám, no, ono se to líp popsat ani nedá. Právě, no, ono to nikdy jinde nemají. Jako, já jsem zkoušel to sehnat, když jsem cestoval, byl jsem na Fane, byl jsem na Portu, byl jsem v Bridge a tam vůbec nikde. Jako na okraji pouště měli něco hodně podobného, ale nebylo to ono. No, tak hej, je to něco nezákonného? Ne, je to hrozně zákonný právě, to je to super. Tady nezákonní věci nemůžou fungovat, že jo? Na to hnedka přijdou tady. Dobře. Pokud nejsi všechny schovaný. Já on zase tak schovaný není film, ale takový, že je mu to všechno jedno. Tak jo. Tak Procházíte Tarkenem, přecházíte jeden z těch dvou pověstných mostů, protože propíchlý ucho, kam míříte, je vlastně na druhé straně Tarkenu. Procházíte kolem paláce, u kterého se vám trochu vám dvou ježí chlupy na zádech, takzvaně velký mramorový palác hrodu Leferoy. Což už víte, že Orod Leferoy tady vlastně nesídlí. Kdo tu je nový, nevíte, ale po eskapádách, který jste tady naposled vyměli, tak došlo k výměně za zastupující část. Kousek opodál v zádějc je budova, která spíš připomíná stodolu, než cokoliv jinýho. Není ani tak vysoká jako stodola, má prostě výšku, řekněme, normálního domu, ale je poměrně hodně široká, takže si představte opravdu ty stodolový velký vrata, které jsou ale jako na výšku jenom jako zmáčklý, jsou prostě takový hodně jako velký oblouk. A už jako slyšíte takovou tu pohodu, která se odtamtud liné, hraje tam nějaká muzika, něco se tam děje zábavného a je tam prostě hezky. Vcházíte dovnitř a jak vy dva víte a vás zbytek to překvapí, nic nevidíte, protože se tam na vás vyvalí hromada kouře. Přicházíte do propíchlého ucha, kde... Je, parádička. Jo.
kouř voní, samozřejmě voní po různým ovoci a různých jako zvláštních příchutí, hodně koření, spoustu věcí. A oproti tomu, jak vidla to pamatujete, je to poměrně slušně zařízený. Nejsou tam žádný jako fancy stoly nebo to tak ne. Ale už tam není jako sláma, jsou tam spíš nějaký jako řekněme velký polštáře, kulatý stolečky a celkově je to i jako hezky vyzdobený nějaký koberce prostě na zdech a tak dále. To se zarobil. Hodilo to do pucu, to je pěkný. Veď? Sám už se dá zajít. Je tam poměrně plno. Vidíte tam hodně takových extravagantních lidí, jak to na Tarken jenom jde, protože Tarken je městem mnoha kultur, nemá vlastní kulturu, má vlastně všechny kultury, ale tady je to ta extravagance, protože tady se schází různý umělci, bohémové a tak dále. Je tam tam poměrně plno, až na jeden stoleček, kde vidíte kočičku, pokládám. Aha, můžeme se sednout tady k tobě? Je to v pohodě za tebe? Finn je vlastně někde blízko. Zatím si Finna neviděla. OK. Můžete. Zase k ní? Tak někoho tady neznáme. Nebyla ještě při chvilku za náma. Můžeme stát, ale to asi nebude úplně příjemné. Na stojáka to není dobrý, to tě ani nám slouží většinou. Tady si sedneme asi a počkáme, jestli dojde Finn. Sednu si a jestli po minutu třeba nepřijde, tak vezmu prostě jeden zlaťák, jak s ním zaťukám prostě o stůl, že jo, klasicky je to zacinkám. Bych si věc, kámo, jsem se těšil, fakt, ale víš, že Vera dává si různý času. Sednu si vedle Viktora, rozhlídnu se kolem a konečně po takové době putování se cítím ve svém prostředním prostředí. Vidím bardy, jak hrajou a konečně mi to připadá, že jsem se zpátky doma v cirkusu. No tady to je velký cirkus. To jo, to jo. Tady to bude cirkus ještě. Co ten Finn? Trvá to, ale... Když si pamatujete ucho, tak víte, že tady jako všechno v pohodě. A kdo je ten Finn, o kterém podmluvíte? Právě ten Finn, ten tady obsluhuje, ale je mu to občas tak skoro jedno, se mě zdá, víš, ale zase prostě... A to je jako majitel? Já nevím, jestli to je maká, nebo to je provozní majitel, já se nejsem jistý. Jemu je to možná jedno, by neumí počítat, kam to je hrozně vtipný. To je skoro jak já. Je, tak hlavně mu neplať. Musíš platit to patrně. Vy jste říkali, že máte rádi věc? Mhm. Tak já se asi zvednu a půjdu nějakou věc připravit. OK, OK. A tady pracuješ? Ne, tak docela. Takže tady nepracuješ? Nepracuju, ale tady vím, tady jak vím, jak se s takovouhle věcí zachází. OK, no tak jo. Co je ta věc, o které všichni mluví? No, prostě máš takovou flašku, v tom je voda, to je zapíchla tyč, prostě nahoru jde nějaký voňavý tabáky, prostě a pak to kouříš, je to hrozně příjemný, vlastně to jako nahulí, ale prostě za hodinku je to pryč. Až se rozhodneš a zkusíš jako prohlídnout ten hustý kouř, tak si všimneš přesně takovýhle věci, které tam Robko popisuje, že tam ty lidi mají, sedí tam na těch polštářcích vyvalený, podávají si dlouhý šlahou, no, pokuřují si tam vodníku. Vzpomínám si, že takovýhle věci jsem viděla. Jak se tomu říká? Těm lidem se to kouří vodničáři? Ne, to je věc, prostě tam se říká nějaké... Ne. Úplně se tak jako ježí ty chloupky prostě na těch zádech, úplně. OK, jdeš připravat věc, víš, kde co je, ale není to problém. A během toho se najednou u vás jeví Finn, malý hobbit, který je očividně všechno, ale hlavně v pohodě. Já uvítejte v prvním uchu. To si dáte. A věc už tam máme... nejsi, připravuješ teďka. Věc už máme vyřešenou. Nevím, pět rezavejch, no stůl postav. Rezavejch? To je alkohol? Pivko. Pivko? Já jsem nikdy neměla pivko. Tak čtyři rezavejch, jednu sodovku. Jo, kámo. Já si věc, nějaká věc? Už máme vyřešenou. Už je objednaná. Jaká kočka tady, že prý to umí? Kočka? Hmm. A v ten moment, jakmile to asi řekneš, tak si myslím, že se jako střetne, kdy už ti přicházíš s hotovou věcí. River. Ahoj, Fina. Já si v pohodě. To ještě nevím. Připravila jsem věc. Ty bude mega v pohodě, až nepřineseš ty pivka, prosím tě. Buď v pohodě, kámo. Já jsem mega v pohodě, kámo. Akorát dneska je to takový mít v pohodě, tak bych rád byl víc v pohodě, chápeš? Tak to nesmíš do ucha. Buď jdeš do ucha v pohodě, nebo abys byl v pohodě. Takže dej se do pohody, kámo. Máte věc, já přinesu drinčíky a budem dobrý. Budem libový, kámo. Moc v pohodě. Hrozně v pohodě. Já se necítím v pohodě. Necítíš se v pohodě? Co ti chybí? Jsi věc. Všechno a nic. Jo, takhle. Tak já ti to vysvětlím, jo. Jakože jsou prostě v životě věci, které můžeš ovlivnit a nemůžeš ovlivnit. A pak je věc. A pak je věc, to je jasný. To je třetí věc, ale to teďka neřešíme. To můžeš ovlivnit, to je dobrý. Ale ty věci nemůžeš ovlivnit. Jak můžeš být tak v klidu? Jak můžeš být tak v klidu? No ono se totiž nikdy v životě jako v historii nestalo, že by něco nějak nedopadlo.
A může to dopadnout špatně? Jo, to může, no. Asi to dopadne špatně? Spíš ne. Nesmíš být tak... Musíš být v pohodě, ne to říkal. Ne, hele, takhle poslouchej, prostě můžeš tady jako sedět a brečet, anebo prostě můžeme přijít na tu tržnici a zjistit, co se děje. Se. Já bych ho nepisal. Ruska má nějaký problém. Ruska je v pohodě, ona je trochu akorát taková prostě upjatá, ona furt nějaký ty amulety bohové, tak to... To mě nejsem vidět přes ten stůl, že jo, prostě. A tomu nehovím. Takže prostě, hele, uvidíme, co se dá dělat, no. Teďka máme pár hodinek, tak tady můžeme se aspoň trošku poznat, co umíte, co vás tak baví, co děláte. Já jde pro ty drinčíky, to je, už tady nejde musím. Já jsem vám hrozně rád poslouchal, fakt. Ty ne, ještě než prosím tě utečeš, máš ještě pořád otevřený ty pokoje, starý? Pokoje, jo, kámo, máme pokoje. Chceš pokoj? Do 17 bych se potřeboval podívat. Jo, 17, ale tam bydlím já. No právě. Ty chceš spát u mě? No, teoreticky, ale ne, něco jsem se tam zapomněl před asi 6 lety. A můžeš to nějak jako identifikovat? Já tam mám jenom postela věci, víš? Já vím. Jakože... A co to je? Taková truhlička. Jo, truhlička. To byla tvoje? Mhm. Se tak rozlíknu teďka po tom vymoděným podniku. Kdo mi dluží zlaťák? Jo, aha. To mě moc mrzí, kamaráde. Ale mají to tady moc pěkně zařízený, Jazero. To já, se mě hrozně líbí. Já už mi to zase nevrátíš, možná jsem mrtvej prostě. Jo. Chceš půjčit něco? Ne, to je v pohodě, já si nechám otevřít poslechovej účet. Jaký účet? Tady máš kasičku. To furt platí. Kdo platí, platí, kdo neplatí, prostě si dá věc, je v pohodě. Hlavně, že je v pohodě. Mm-hmm. A všichni jsou v pohodě ještě víc díky tobě. Ty jsi vlastně mesiáš. Ne. Mecenáš. Jo, ty v pohodě, mecenáš, kámo, dobrý, ne? Pane Fine, ještě než odejdete, yeah. On říkal, že mám být v pohodě, a tak místo té sodovky to pivo, prosím, když si budete tak hodnej. Tam byla sodovka? No. To asi nezaznamenal, tak asi dobrý, nemať ho. Dobře. Kmele ho zasekneš za sklí se, je to v tahu. Já jsem v pohodě. Jdeš tam, už jsem lidí. Jdu pro to, a ty si broučík dáš. Čajík, prosím. Ten, víš, jak jsem ho donesla minule. Protože nejsi v pohodě. Tenhle čajík zdáváš jenom, když nejsi v pohodě. To mě moc mrzí. Můžeš tam něco? Kap. Jo. A odejde. Pomalu, ležerně. Máte věc? Dostáváte se do pohody. No, tak. Přesně, musíme se dostat do pohody teda. Pojďme to nějak jako vymyslet teda. No, jak jsem slyšel to, že... a zrazu zaloval tady jako tenhle podnik, tak jako jenom tak jako si říkám, že asi peníze svoje nedostanu, že takže prostě jako to, ale ne, že bych se jako naštval, ale prostě dusím to v sobě, víš, jako že prostě ten vztek, takže prostě až jednou jako bouchnu, tak to bude bomba, se to nakupí, no. Jo, to bylo tak na velký. Takže nic neříkám. Zírám na věci, na věc, co je přede mnou. Co to je? To jak se to používá? Normálně to drží do pusy a kouří, to je úplně strašně jednoduchý princip. Celý? No celý ne. Tačí na kraj. Můžeš mi to ukázat, prosím? Můžeš mi to ukázat? Ukažte jí někdo, jak se kouří, prosím vás. Takhle si vezmeš dýmku. A vej, budeš si na pohodě, jako relaxuješ si, nesmíš se tím, no jasně, nesmíš tím vůbec zadávat, no nějak tak, už ti začíná jít, máš ten spirit, co by to já vidím. No, každopádně, aby to bylo jasný, my se zase roznáme, máme nějakou minulost a něco mě trochu říká, že tady bude tenkrát nějaký průser, jakože... My jsme vyřešili průser. Jo, ale myslím si, že na to kouká každý trochu jinak. Záleží, ty, jak dlouhý máš uši. Já moc ne. Já jsem člověk. To já o něco víc, a stejně to nevidím úplně stejně jako Rozumím. A věc se má takhle, jsme očividně stejně ve stejném průseru, otázka je takhle, my to s Azerou asi půjdeme řešit, my jsme prostě na průsery tak nějak zvyklí asi už, jestli to s náma budeme moc rádi, protože jakoby my ani jeden nemáme úplně velký obranní schopnosti, řekneme. A když nás jako zastoupí také 4 borci, tak fasujeme, to si myslím, že tak jako asi dopadne. Takže kdyby si jít s náma, možná vyděláme nějaký prachy. No to já určitě půjdu, protože jako já ty peníze... A to je kolik peněz, jestli já jsme... 50 zlatých. Tak to je raketoplá. Ale já teďka tady od Zersky až to, tak dofasuju dalších 30, takže těch 50 pak můžu poučit, jestli to udělá radost. Uvidíme, jestli se mi
Ber to. Ach jo, dobře. Nevím, jak ti to vrátím. Tak každopádně tady zrská, ta se docela šikovně vohání, vole, zbraněma, má pekou parádní plechovou zbroj, takže myslím, že kdyby šla s náma, tak já bych to docela scénil takzvaně. Možná ti odpustím něco málo toho dluhu, zní to fér? Já si myslím, že když bychom se domluvili, že už to potom nebudeme muset řešit, tak jsme úplně nejvíc pohodě. To já si myslím, že jsme každý trošku jinak na jiný vlně pohody, ale... Pan mám říkal, buď v pohodě. Jo, ale já tady nepracuju. Přesně, buďte v pohodě. Na zdraví. Já vás ruším. Ne, nemůžeš mi z toho dát, aspoň pade. Ale já nemám kamo. Dnešní útraty budeš mít. Dojde k ty kasičce. Ha? Zrovna to bych ani neotvíral. Slyšel ten zvuk, který tam nebyl. Já mě pamatuju. A ti tam hážou hrozný blbiny. Teď mě zajímá, co tam je. Schválně, kolik knoflíků. Hromada knoflíků. A najdeš tam, jsou tam nějaký jako penízky, nějaký prstýnek je tam. No, z toho prostě něco z toho vyberu, nevím, kolik to bude, něco. Je tam jako málo relativně, 7 zlatých, 22 stříbrných, něco takového, pak hromada knoflíků a jak říkáme, tam jeden prstýnek. Ten jeden prstýnek a 7 zlatých. Drobný synek. Jez, kámo, jsi zlaťák, fakt promiň, já jsem fakt musel jsi mrtvý nebo tak něco. Ale jako jsi v pohodě mrtvej, víš, jakože hezky. Jo, byl jsem úplně nejkrásněji mrtvej. Tak 6 let, to je dlouho. 6 let je dlouho. To se nechá. Kde jsi byl vůbec celou tu dobu? Tak nějak všude. Kde to šlo? Já jsem se tam dozvěděl strašně moc cestí od tebe teďka. Dobře, teď naposledy jsem táhl z toho, z... dole na pobřeží stříbrným městem. Dobrý, jo, jo. To jsme se museli minout, já jsem tam byl taky. Byl jsi na fanek? Ne. Na Snowbridge mě právě se potkali s Valdorem, protože tam to... Za co mu dlužíš prachy? Co se stalo? Že jsi říkal, že nemáme moc obranných schopností a když náš vůbec stoupí 4 chlapy, tak budeme, no. Tak jsi fasoval. A ti pomohl a za to mu dlužíš? Mm-hmm. Byl 50 letek, jo, tak to jsi dobrý lichvář. No jo, to byla moje nabídka. Tak, no to je jiné. Já jsem potřeboval někoho, kdo mě potom z toho průsledu ještě vytáhne ven z města, víš, ale teď to tam není úplně hezký. Jo? Hmm. No, se tam nějak měnil režim a teď to vede někdo úplně jiný. To jsou drobnosti. Nějaký pomluvy po městě nemrtví. Jo, tak to už jsem tam nebyl teda, to já jsem asi se tomu nějak šikovně vyhnul, já jsem byl na fona a pak jsem letěl do Neoportu a pokrvnul jsem. No, ale se hlavně potom jsme šli na sever k poušti a kouknout na Madaraka. Strašný vědro, ne? Tam no, taky tam nebylo úplně dobře, ale... To fan je to jak taky vedro, tak máš tam víš co, mořátko, víš, vykoupeš se, dobrý to je. No, ale velbloudí, kámo, jsou hrozná zábava. Na tomu ti tady, že to máš hnusný vedro a sucho a hegeš, jakoby. Jo, ale můžeš se pod něj schovat. Kámo, slunečník lepší, věř mi. Zajet si na fan je, udělá ti to dobře na pleť, fakt. Nejdřív budu taky... muset mít za co. No tak jako tady se jako, tak známe to, ne? Tady se tady vydělá prachy. Máte tady prachy? Chcete vydělat nějaký prachy ještě? Můžeme jako udělat nějaký kšeft tady ještě stranou, že jo? Nejsem si pojistá, že na to máme čas. Můžeš během toho, tak máme 4 hodinky, že jo, chvíle prostoru bude víc. To zase, oni jsou pár responzivní, víš ty lidi, kolikrát tady. Jako tady nebo obecně? Tady všude. Tady to je takový. To je za všichni v pohodě? Takhle, v Tarkinu jsou všichni v pohodě tady, mimo tohle místo už tolik ne. To ty pojď s náma? Jo. No, tak super. A v tom Silver Bridge, chápu to správně, že měli problémy a vy jste od nich odešli? Jo, přesně tak. Jsme vyřešili, to pak jsme odešli. To úplně fér. Hrdinský? Vůči ostatním. Proč? Protože to máš nevím? Pocit, že přijde ti jako férový nechat se zavraždit jenom proto, že někdo má nějaký problém? No ne, ale aspoň trošku pomoct. No super, ano, já jsem... A proto jsme dneska tady, proto abychom tady tak pomohli městu. Naprosto aby nám to skurvilo celý den, jsem nechtěl říct, ale... Takhle se ti vlastně splní ten sen, pomáhat lidem zadarmo. Já jsem jich neřekl, že to dělám zadarmo. No, teď už jo. Aha, takže to vlastně není úplně pomoc, ale jakoby, je to spíš jakoby obchod. Ty lidi dostanou svoji pomoc. Za určitou cenu. No, já jsem jim pomohl tím, že jsem se odklidil ze scény. Jo, přesně, abys nepřekážel, že přesně já to dělám úplně stejně, no. Tomu asi nemůžu říct. Ano, hele, jsou daleko kompetentnější lidi, kteří by se o tohoto měli zajímat? Ne já.
to zní tak. Nemusíš mít ve všem uši. Prosím tě, jak to je zkouzlení tady? Jak to tady funguje? Já vůbec nevím. Nejsem tady takovou dobu. Nekouzlím. Okay. Hele, tak to, já zkusím něco malýho jenom, a kdyby to dělalo nějaký bordel, tak vezmu čáru, jo? To chceš dělat teď tady? Jo. A takhle použiju Minor Conjuration a zkusím si vykouzlit si jabko v ruce jenom. Prostě. Mm-hmm. Prožím do náramky. Dobrý? Pojď si na percepci. 13 plus 6, 19. Uslyšíš jenom... To nebyl dobrý zvuk. Co to bylo za zvuk? Nejsem si jistý. To je jako zmáčknu a tím zmizí. Jako, když ta věc dá nebo dostane damage, tak taky stlačím. Co to bylo? Jablko jenom. Ne, ale jakože jako takovou... Minor Conjuration. Jo, jo, to je, jo, jo, to je to tvoje... To jakoby... je to ta, no. Můžu to dělat vlastně kolikrát chci, což... To je country vlastně. To je jenom akce, to není ani jako... Ale je to magie. Je to nějaká asi magie. To je to feature magická, no. Já si myslím, že to zní docela magicky, že kouzlíš věci jako v ruce, že jo? No, jasně. Já popijím zlatovou tekutinu, kterou jsem v životě neviděla. Zatímco se oni všichni... Na nová přátelství, čau! A popijem to dlouho, zatímco se všichni ostatní baví. A cítím, že mi začíná být zvláštně. Je to zvláštní pocit. Drbnu do Viktora, který sedí vedle mě, a říkám, hej, já taky umím to, co jsi udělal. Jo, co umíš? Tak fakt, co umím taky. Ukaž. Hele. A bacha, mu na tom něco dělal ten náramek, tam to nějak to cvakalo, takže já si nejsem jistá, pojď, ukáž. Ty jsi říkal, že mám být v pohodě. Přesně, buď v pohodě. Ty jsi to říkal. Jo, tak ukáž. Já to chci zkusit. Budu taky v pohodě. Půjčili nám dům. Koukej. Koukám, jsem jedno oko. Jabko. Dobrý. Performance of creation. Oh. Jabko, vidíš? Koukej, vem si ho, dělej. Zmizí? Možná, nevím. Já jsem to zkoušela jen párkrát. Já jsem to vždycky měla jako zakázaný a teď můžu. Tak dobrý, vidíš, tak máš jabka. A podívej, nic se nedělá. Taky. Pohle, ne? Já to naprosto seženě v pohodě. V pohodě, no. Hodně, pohodě. Zdravý kousek a už je v pohodě, to je to možná nebezpečné. Tak příště víme, že už se to bude začínat, jako by asi o ten... Ne, to je dobrý. Jako za mladá. No tak jo. Tak co děláte? Máte jako před sebou relativně jako čas, zároveň můžeme uspíšit, pokud jako nemáte jiný plány. Můžete jako, měli se každý nějaký své plány v tom městě, tudíž. No já čekám na Božka, že jo? Jo, ty čekáš furt na Božka, to je jako pravda. Božek má přijít, co mi říkal. Co jsi říkal? Jako Božek takhle. Je kdo? Trpaslík, kamaráde. Ale hodně dobrý trpaslík. Já jsem se kulně onem přetrpaslícky normálně, protože to je fakt takový fraj. Tak o tuto umíš. No, to byl kámoš, ale já jsem šel, že jo, to je hrozně vtipná historka, to ti povím, že jo, já jdu prostě kolem. Co se směješ? Tak vtipná dost není ještě. A šel jsem kolem pole. Tak do sebe lil to pivo, abych ho vydržel poslouchat. A tam prostě týpek má dýni, kámo, ale obrovskou jak mrák. A jak se s ním bavím, že jo, a on říká, no víš, Viktore, já dělám nějakou magii a tady ty dýně zvětšu, nafukuju to a hnojím to takhle speciálně. Říkám, ty vole, to je dobrý, že jo. A on neměl toho obchodnického ducha úplně, tak jsme to dali dohromady a pak jsme se mi zjeli prodávat zeleninu, víš. Hrozně super týpek, ani čeká, má přijet možná za nějakou zeleninu, takže tady roztočíme a když tak možná zkusíme zmizet. No ale jestli s tím lockdownem, já nevím teď. No, Viktor, já jsem ti to zrovna chtěla říct, že to nechci kazit, ale se zavřenýma branama. A možná, možná je, on je hrozně jako dochvilný, ne jak já. Jakoby já si většinou vezmu, jakoby to, že jo. Všiml jsem si. Tak jako kouzelník nikdy není pozdě, že jo, ani včas, je přesně když má být, jo, takže prostě... Takový je život, ale Bořek, to je taky kouzelník, ale ten tady vždycky byl přesně. No, jak mluvíš rychle, že tak já. Trpaslík říkal, že to je. Trpaslík, to je. Nestíháš mi to jako v píči, že to říkám. Na to bylo, co jsem slyšel, víš, pokud jsem byl jako, že mimo úplně. No jo, no. A v ten moment se ti rozezní kapsa, protože máte komunikační kamínky s Bořkem. To bylo vlastně Nixon, ty vole. Viktore, promiň, já jsem to nestihl na ten náš sraz. My jsme vyjeli se ženou na fané, když jak jsem si naučil vykouzlovat ty peníze a udělat z nich reálný, no tak jsme si zaplatili dovolenku. Takže promiň, já to nestihnu na ten náš sraz. Omlouvám se, čau. Dobrý Bořo, ale čau, měj se, užij si to, hele, pozdravuj tam, skoč tam nějaký hospody, je to pěkný, hele, to vím, že umíš, jo? Ahoj, měj se. Kdo Bořek nepřijde, no. To jsme pochopili. To je vyřešený, no. Ale já mu to hrozně přeju, kámo, to fanet, prostě víš, on fakt hákoval celý život, prostě to není taky netáhlo, prostě to je fakt hrozně hodný chlap, takže jestli teďka si konečně mohl dovolit jako fané, víš, tak se kam podívat přes půlku světa, to je krásný. Škoda, se vyčerpalo peníze, aby mohl jet konečně. To neříká nahlas, víš co. Teď to řekl nahlas. No to jo, ale on je vidět, že to pustím tak do veteru, že jo, prostě. No. Jestli teda umí tohle věc, tak proč potřebuješ
peníze za vtahování do města? To jsi mohl říct kamarádovi? Jsou peníze a víc pravý peníze. Dobře. A navíc jako co bych stojil, až jsem jako dotáhl zadarmo jen tak. Prostě já se musím taky trmácet, že jo. Měl bys peníze od toho kamaráda, protože umí večerovat, to stojí daleko méně práce. No to není zase tak jednoduchý, to není jako, že máš tady plnost to dvou peněz, jako zase relaxuj trošku, jsi ve městě, buď spokojená. Máme jo? Co dělat dokonce, máme co dělat, no, je to skvělý, tady nebudem nudit, že jo. No ten Torken to se strašně jako přejí, že jo, Azorom? To je ta kasička, ten celá web, co? Já jsem si říkal, že se mu to, že se mu nějak zázračně daří na to, jak... To přišlo na to, jak vede biznis, víš? Na to, jakým způsobem to vede, tak bylo vlastně docela zajímavý, že to najednou nemusí sedět na slámě a stoly mají správnou vejšku a záclony jsou docela i vypraný. A všechny stejně střižený, to jsem taky neříkal. To je taky hustý. A pěk je hnusný. Hnusný? Dusný. Dusný, jsou záclony, pošklivý. Jo, jo, asi jo, já nejsem tady o to, abych soudil jeho jako estetický cítění, vůbec ne, to jako je mi jasný, že někdo, kdo má takovýhle přístup toho estetického cítění, moc nepozbíral. Ještě? Ale... No, no, co se dá dělat? Hele, a proč ty nic neříkáš, ty kočko jedna? Kolik toho by byla ta holka? To já nevím, ale jsem v pohodě, hrozně, ale teď stačí se podívat na tu sklenici, má půlku. To je elfka, no prostě, to je, že to je elfí dítě, více mm. méně, jo. Kolik tě? Cože? Kolik tě let? Roky, kolik? 20? No, tak ty brdě, to ještě někdy měla, to ještě není ani svůj den jména, že ti není ani 100, jo. 100? No, že ti není ani 100, říkám. To ani, no. Hm? To by je 100? Já není 100, vypadám na to, já no. jsem trochu sešla, jo, zase takové, ne, prostě. Jsi takovej vysoký. Že? Víš, že taky není čistý elf. No? Hmm. A jak to poznám, ale já to... A jo, tak může být tam esteticky, víš, co je nadělaný, ne? Co myslíš, že mě propálilo na tom plese? To je vtipný. No? A ty, a to, to jakoby není stejně ten dlouhověkost, tu půl? Ne, máme to spíš jako lidi. To je mrzutý. Tak jo, to jste vzali tu horší část, teda koukám do genetického fondu. Tak jo. Počkáme asi teda na to, můžeme dát tady pár pivek, ty už dáš čtyřovku, to je jasný, to vychodí. Takže nepůjdeme se tam podívat dřív? Má to cenu, najdem tam něco. Nevíme ani, kde to je. Já bych si dal ještě pivo. Chodit nezvládnu. No, tak to musíme vychodit. Všimli jsme si. To je fantastické, někoho střelí jedno pivo. Tak jo. Ale to je vlastně jako docela hustý, že jo? Ušetříš. Otázka, no. Ty už je? Ale ostatní všichni budou mít ty nervy. Když tě pak hlavně všichni okradou, že tak to šetřivý už není. To už se stalo. Jo? Už. No tak dobrý, tak v tom případě už nebude, může nikdo okrást. Kdo tě okrad, no? No, ne úplně, jakoby, jo. Všichni poje peníze šli pryč, prostě, jo. Já jsem se bral, odešli, nebo? Ne, prostě, já jsem vysala jako hlavu dolů a pak tam přišla ona a říkala, pustím tě. A já nechci. A ona, pustím tě za prachy. A já říkám, tak jo, nepustila, jo. To nerozumím, ale musím to říct. Takže ty jsi podělala peníze? To byl vzájemný obchod, jo. A jste to jako rozuměli velice dobře. Nerozumím tomu? Já jsem slyšela, pustím tě za peníze, to mi dává docela smysl. Říká to je obchod. Pustím ti? A už startuju. Ne, jsme v pohodě. Relaxuj. Bude přežitost, co myslím určitě. Už paní přežitá otázka peněz je pro všechny velice důležitá. Nějakým způsobem. Peníze nerostou na stromě. Je to tak. To je moudrost. Záleží jakou božkovi třeba, jo, že jo? Šťastný to muž. Je dobré, to je. Tak proto je na fané, že jo? My jsme tady v problém Tarkenu tyhle zavřený a on je na fané. Je to tak. Taky vyhrál tu genetickou loterii. To není genetika, on je prostě šikovný. No tak jo. Jdete? Asi. Počkáme asi pár... No, začínáte na čas a vyrazíte na tu čtvrtou. Až tady slečna vychodí z toho. Až trošku vystízlivíš, prolíváte ji sodovkou, vodou a limonádama. Mokrý hadr za krk. A loket na spánek. Necháte něco v kasičce při odchodu?
Nic nemám. Myslím, že Azar to je sponzoroval dost, takže bychom asi ani nemuseli. Co taky myslím, že? Mých peněz tady zůstalo víc, než jsem chtěl. Mnohem víc. Takže před tou čtvrtou vyrážíte vlastně s podobnou, velice podobnou trasou k té pevnosti, protože hlavní městská tržnice je vlastně kousek hnedka od vody směrem právě přes ten most, přes který jste šli. Docházíte tam a co si pamatujete tu tržnici, která žila velkým obchodem mnoha lidma, je to prostě takový velký náměstí, prostě, kde očividně jsou stánky po obvodu a i v takový vnitřním kruhu, tak teď tam jsou už jen ty stánky. Není tam jako moc lidí. Občas tam někoho vidíte, ale ne, že by ten člověk spíš prodával, ale spíš tam právě pohybujou právě lidi z těch různých cechů, protože veškerý barák kolem toho jsou právě ty cechovní domy. A uprostřed na vás už čeká právě kapitán Don Radoy. Nevím, jestli se vám předtím jako představil. Neměl tu čest. Don Radoy? Don Radoy. Ježiši, je tam jeden nebo jsou tam dva? Já to ani nepoznám. Je tam jeden kapitán a má s sebou asi 3-4 další normální běžní stráže. Přicházíte k ním a už z dálky na vás jako mávne. Jsem rád, že ta aspoň chodíte takhle na čas. To nebývá častý. Tak jo, teď vás pustím na místo činu, zkuste ho tam úplně jako neponičit. My jsme sice tam už jako udělali svoje, ale stejně, chovejte se důstojně. Mám dvě věci pro vás. Jedna věc je, že tady máte takový glade, dá se svým způsobem říct. Je to prostě, že jste pověřený jako ty dobrodruzy toho zákona. Hmm. Můžete to zkusit použít při nějakým výslechu, kdybyste s někým chtěli vyjednávat, ale... Máme tady glade chodící. Jo, ale furt na vás platí veškerý zákon, že komu blížíte, budete podle toho souzený. A kouzlet nemůžeme, jo teda? No, sorry, že ne. A potaj můžeme? Ne. My to budeme vědět. Jo? No, jasně. To víte hned? No, hned ne. To je dobrý, to mám čas. Dělám si srandu z vás, ježišmarja, jste strašně vážný. Co tady máme dělat? Říkám, jdeme na to místo činu. Takže ale rovnou vám dávám tohleto, jak na to místo činu opustíme, tak už vás doufám, že ty dva dny neuvidím a pak mi řeknete, jak jste dopadli. Takže to je ta jedna věc a ta druhá... Chovejte se slušně. Jistě. Viděli jste někdy mrtvolu? Mrtvolu? Jako mrtvýho člověka? No, to je trpaslíka, mrtvý, ale jo. Jednou max. Jo, nechci vidět mrtvoly. No, tak se nemáte na výběr, jen se vás chtěl připravit. Takže jako většina, jo, takže dobrý, tak se držel ostatní za ruku. Bude v klidu. Jo, samozřejmě na všechno platí přísný embargo, takže mluvte jako s minimem lidí, o koho jde. V podstatě pokud nemáte nikoho jako vysloveně jako podezřelýho nebo svědka, nebo jak k tomu budete říkat, dělejte si to, chcete. Neměli byste vůbec řešit, jako kdo zemřel, co se stalo. Tak jo, pojďte za mnou. Otočí se a vede vás do jednoho z těch vnitřních baráků, který právě jsou po obvodu toho náměstí, té velké tržnice. A skoro jako s jistotou všichni hnedka jako, trefíte, že to pravděpodobně bude někdo z cechů, zlatníků, šperkařů a prostě podobných jako řemesel. Vcházíte do velice jako honosný, ale jako praktický budovy, procházíte nějakýma prodejnama, kde právě vidíte vystavený různý šperky, který jsou ale jako zavřený teďka, tam procházíte prostě takovýma tunelama, který tam jsou mříže, protože tam nikdo není. Procházíte tím barákem po nějakým vnitřním schodišti, kde tam je i nějaký nádvoříčko a tak dále, do nejvyššího patra, ve kterým se zastaví před dveřma. Takže jo. Zemřelý je přímo cechmistr, což znamená jeden z rady starkeckých. Tudíž jedna věc je, že než to vyšetříte, pokud to vyšetříte, nebo my to pak došetříme za vás, tak to je vlastně jedna věc, která samozřejmě nám pomůže dostat zákonu. Je důležitý. Ale druhá věc je, že
budeme čekat, než cech si zvolí novýho cechmistra, což může trvat poměrně dlouho. A nebo to taky může být hned, ale nemůže to být dřív, než to vyšetříte, takže to je jedno po druhým. Zlatnický cech? Šperkaři a plnotníci. Tak jo. Jak jsem říkal, snažte se to tady nějak nerozdupat opatrně. A hluboký nádech teď vevnitř, to už docela začíná tvrdět. A otevře dveře a vcházíte do fakt jako velký prostorný pracovny s masivním dubovým stolem, který je tak napůl pracovní, očividně kde možná tam mohl montovat nějaký právě šperky, jsou tam nějaký drobný kamínky a drobný cetky na stole a na druhý půlce toho stolu jsou nějaký papíry a lejstra. Kolem dokola jsou různý knihovny, různý vitráže s různýma zase jako možná cetkama, možná drahýma věcma, ono těžko říct samozřejmě. Jsem tam nějaký diplom, nějaká prostě možná medaile, takže možná mají i nějaký soutěže v rámci tady těch věcí, kdo ví. Ale to, co je důležité, že na zemi leží pokojně, na zádech, takhle s rukama, starý trpaslík. Poznávám ho? Ne. Rozhodně nikomu z vás není, pokud nemáte někdo nějaký jako craft, tam nemáš podle mě nějaký nic, ne? Kdybyste něco dělali jako s nějakýma šperkama, s ničím. Takže podle mě jako nikomu nemůže být povědomý. My jste fakt museli se jako pohybovat v tom řemesle. Takhle jste ho našli, nebo už se s ním manipulovalo? My jsme se chovali jako profíci, takže ať jsme manipulovali s tím, kde vrátilo se do původního stavu. Jo, takže už to máte tady jako nějak sepsaný jako to, jo? Jo, samozřejmě čekám, že mi to rozdupete, jak jsem si udělal svoji práci, ale... Fantastický, že to asi přesně uděláme. Můžeme se snažit tedy, že ne? Tak máme, ale tak... Jak budete mít o to větší problém, až to nevyšetříte. Hej, já furt nechám, protože musíme šetřit jako my. Takový je zákon. Takový je zákon, Berete. To tady bohužel stačí. Když se na to tělo podívám, vím nějaký jako rány, nebo něco, co by indikovalo jako příčinu smrti, ať už to je... Podřízlý hrdlo. Jakmile se koukneš, vidíš podřízlý hrdlo. Na první pohled úplně to vidět není, protože mají vouci, takže jako to bylo pod tím, ale... Takže tam je hodně krve? Není tolik, kolik by si čekala. Aha, jo. Já tady asi jako moc nepomůžu, takže bych se šel jako podívat jenom prostě po baráku, jako tak jako šmejdit, víš, jako prostě se... Jako jakmile chceš vycházet ven, tak tam stojí vlastně ten Don a... Ne, vycházet ven, jako v té místnosti, ty víš, anebo okay, jestli to má okay. Víc pater, třeba prostě jít ne, tam... Ne, ta místnost to je jak si nejvyšším patře toho baráku. No, tak jenom tu místnost nějak prostě prošmejdit. On vlastně nepustí ven. No, jasně. Tak buď nahoře, já zapovídám dolů. Je tam jedna místnost, ne? Jo, jste v jedný, jedna velká. Takže barák má víc pater, ne? Jo. Já tak, no. A on nás nepustí ven z místnosti, ne? Ne, stojí ve dveřích, no. Ani z místnosti nás nepustí. Ne, protože vás pouštěl. Protože to je zbytek baráku, ne? No, vlastně. Mám pustit? Ježíš, musíte asi přijít na něco tady, ne? Takže to vlastně dává smysl. Třeba jako ve zbytku těch jako místností můžou být taky věci, co nám můžou pomoct k něčemu, ne? No, možná jo. Ale nejdřív bych to vyšetřil tady, ne? Budem tady 6 lidí koukat na jednu mrtvolu? To asi nedává smysl moc, ne? Plitváme časem takzvaně. Přejdu pomalu k tomu stolu a vezmu do ruky papíry. Začnu je prostě listovat. No, a kam tedy jdete? Po čem jdete? No podívat se asi po něčem, co mi tady jako zdává. Chytí do oka, tak asi to dělá taky často, tak víte, ne? Co jako se dělá, když se jako vyšetřuje zločin. Vy dva. Ukáže prostě na nějaký dva jeho stráže. Běžte s ním, ať nejde zachmatá. Super. Už se někam dostáváme, to je paráda. A jak odcházíš, jak prostě tě probodává pohledem celou dobu, jak tam takhle jdeš po nějaký tý vnitřní pavlači a to. Jo, říkáš, že jdeš nahoru nebo dolů? Pojď se mnou radši. Tak jste na nejvyšším patře, takže jako... Tak jde jenom. Vy odcházíte spolu, tebe probodává ještě víc, prostě nevšimneš, že jo, ty to drkneš samozřejmě, že jo. Jdu kolem šlapnu na tu nohu. Ani nepípne týpek, ale úplně vidíš, že tě zabije tím pohledem. Ty si dotábereš papír, co jsi má dělat? Čtu se, listu, hledám něco zajímavého. Hoď na investigation. Někdo něco dalšího zatím? Já bych mu chtěla prohledat ruce, protože mi přijdeš jako zvláštní, že má v této pozici, pokud s ním nemanipulovali oni. Hledáš něco konkrétního, nebo... Já nevím, jakože třeba něco za nechtama, nebo jestli třeba něco nedrží, jako v poslední tak chvíli nějaký... Tak hoď na... Víš
perception, asi než investigation, tam nehledáš nic, spíš se koukáš na detaily. Já se jdu podívat k té vitríně, jak tam má nějaký vystavení ty šperky, jestli jsem je nikdy neviděla. Ok, hoď na historii. No to je persuasion, sorry. 3. 12. 6. Jo, jo, jo. Nepřijde ti nic, si by bylo na rukou. Ty šperky jsou hrozně hezký. Jsou mega pěkný. Ale asi by byly i cenný, fakt že jo. V těch papírech si všimneš jednoho rozepsaného dopisu, který pravděpodobně psal on. Někdo je celšího? Jdete dát dolů? My jdeme do to patroní, šedem se tam prostě podívat po čemkoliv, jako. Tam, když jdete dolů, tak jste vlastně, vcházíte do místnosti, kde tam vidíte nějaký trpaslíky pracovat a jsou to dílny. Je to vlastně jako... Ta zlatnická dílna. Mhm. Tak hoďte se nějaký asi grup. Já bych za nima šel asi, jakože, a mluvil s nima v trpasličtině. Okej, okay, okej. Okay. S trpaslíkama. A chtěl bych se to jako sedět, co neviděli vlastně. Jakože, víš, prostě klasicky jako vyšetřovací ten, prostě jo. Neslyšel jste bordel, bytku. Došli tam k jednomu týpkovi a ten tam něco takhle tam kraftí a... Všech ve vovku. Zabil to sklo, on to neřešil. Žen? Na tvoje koukne s takovým tím, že jo? Co je? Co tu děláš? Se jako uvědomí najednou, že tam jako stojí někdo jako nad ním. Neviděl jsi tady poslední dny nějaký bordel dělat, nějaký bytky nahoře a takhle? Nahoře je mrtvý týpek, tak řešíme, jestli něco nikdo neví. Jo, to spadá. Hej, chlapi, slyšeli jste to? On je mrtvý. Pan! Cechmistrem. To jsem neřekl, že to je on. Tak kdo by byl nahoře, když tam jako je jeho... Pan Gromus je mrtvý. Ne, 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 Gromus ne. On je mrtvý. No to právě, ne, ne, řešíme právě, že to Gromusa nemůžeme najít, je to nějaký jiný týpek, tak jestli náhodou jste něco neviděli nebo takhle. Pojď si na přesvědčování. Na persuasion. Nebo deception vlastně, deception. Co máš vyšší si vyber. Oba je plus nula, no. Si vyber klidně, no. Jo, jo. Hezky víc, jo. Nemůžete čarovat. Přísný embargo. To je jenom super. Pravidla? Tě deception je zastrašování. Ne, 16? Je. 16. Jo, ha, dobře, no. Je, nevím, ale... Intimidation, ne? Pan Gromus, co se ptá? Co se dělo, 16? Já věděl 16 na to. No tak to asi v pohodě. Pan Gromus jako nikam... Moc nechodil. Neumím vám takhle říct, jako já jsem buď tady, nebo na obchodě. Občas jsem přijde zkontrolovat. Fakt nevím. Jo, dobrý. A kdo tam teda zemřel? Jako někdo od nás? To ještě nemůžeme říct právě. Tomu rozumím. Pracuj dál. A nikoho dalšího se tady neviděli? Tady se nikdo nepohybuje, krom nás. Jako, no právě, co by tu dělali? Jste neviděli nikoho dalšího ještě. Dobrý, super. A nic jste neslyšeli ani. Kdy? No, tak jako v posledních pár dnech, no ale dva dny zpátky až teď. Tak jako tady moc jako... To je Rámus, co asi tady u vás? Tržnice a Rámus. Tady furt se něco děje, no. Dobrý, však jsem se jenom zeptal, to je relax, pohodě. Nic se neděje, to není jako útok na vás, že to jako měl být vyněvo. Já přemýšlím k tomu, že by je mrtvej. Někdo od nás v cechu? Jo, no, nevím, já vás tady neznám, já jsem právě venku z města, takže jakoby... Chápete? Asi ne. No, tak to nemusíte chápat. Ale hlavně, že je pan cechmistr v pohodě. Ne, to ne. Hodně v pohodě. To nic nebolí. To bylo hrozný. Fuck. Není můj nic. Je můjně. Tak. Myslíš, jen taková domněnka. Tohle je jediný cech zlatnický, co tady je Torkem. Myslím si, že jo. Je to pravda. Je to pravda. Každý cech je tady jeden. Takže ne, žádná konkurence. Nelezou si do zrní. Můžou si lézt maximálně interně do zrní. Jakože je to jedna organizace, která má to jedno cechmistra, ale můžou tam být nějaký frakce, že jo. Tak to je taky nic, co ti napadne z toho. A intriky. Víš, jak fungují tady ty vůbec jako sdružení nebo jako tady ty dílny. Sympatický. Ale to je to pravidlo toho Tarkenu obecně. Má prostě jako, tady je tu ten jeden zástupce, jeden šrchtit za nějakou část a je tu ten jeden cechmistr se svým cechem za jako to jedno řemeslo, aby si právě nekonkurovali. To nám asi řeknou úplný prd, potom se udělat si něco našli nahoře. Já bych mu chtěla ještě prohledat kapsy. Kapsy, OK. Sleven, no investigation asi to. Záleží jako, kolik tam je? Pane zbrojnoš. Dílně.
Nějakýho náhodního z těch těch? Ne, toho kapitána, že? Jo, kapitána. Ve dveřích. Mm-hmm. Jste se tady dělali... Tak, jo? Jistě. Když jste se tady dělali tu svoji věc, uklízeli jste okolo toho? Jasně, jsme zametli a umyli ho, no. Ne, jenom, že to jako, je tam výrazně méně krve, než bych čekal z podřízlýho hrdla. Výborně, tak mě nás to překvapilo. Já to třeba pocit, že mohl být podříznutý až po tom, co umřel. Jak říkám, nemůžu vám radši říkat své domněnky vůbec, protože bych zasahoval do vyšetřování. Jistě. Hele, otočím se ke zbytku skupiny, co je v místnosti. Vy znáte Tarken, že jo? Nebo... Znáš Tarken? Co je alabastrová růže? Let's go. Už jsem to slyšel. No tam byl ten šejdíř, ne? Ten Silas, co dělal ty dokumenty, jak se jmenoval. Solas, Salos, Solus. Protože tady v tom dopisu, co bylo mezi těma papírama, tak píšou, já vám to asi jako přečtu na hlas. To by bylo asi dobrý. Už jsi tam taky? Madame Rachel, s hlubokým zklamáním a pobouřením vám píši v souvislosti s mým nedávným pobytem v Alabastrové růži. Vždy jsem si vážil našich obchodních dohod a výměnou očekával alespoň základní úroveň slušnosti. Během mé poslední návštěvy jsem byl svědkem věcí, které nejenže byly neprofesionální, ale také neuctivé. Vaše slova a činy mě hluboce ranily a ostře kontrastovaly s tím, jak jsem byl v Alabastrové růži dříve přijímán. Rozumím tomu, že každý z nás má špatné dny, ale to, co jsem zažil, přesahuje hranice toho, co lze omluvit. No a tím to končí. Jako... Není dopsaný ten dopis. Všimnej si toho, že prostě jako pak tam jsou jaký škrtance a tak dále. Nedopsal ho. Já tomu nerozumím. Co rozumíš tomu? Fantastický úkaz toho, jak říct hodně slova, neříct nic, co? No jako to mě nějak nepomůže. Alabastrová růže je podnik a Madame Rachel je... To tam nesmí říkat na hlas. Jakoby je to takovej trošku jakoby asi... Bordel pro bohatý. Pořád bordel. Jako bordel je relativně uklizeno, bych to asi popsal. Ne? Zkrátka dobře, nepůjde tam tamhle... No třeba my. Třeba my. Takže se budeme znova infiltrovat do Alabastrový růže? Co může být bordel neprofesionální a neuctivý? Nevím. Tak vám malinko osvěžím paměť a růže nebyla tolik bordel, jako spíš takový ten jako burleska, kabaretní bar. Ale poš hodně, no. Jo. To si pamatuju, že jsme se oblíkali do modního, do snobského, když jsme se tam chtěli dostat. No. Ale pak se tam vešli i normálně a prošlo i to. Takže teď půjdeme tam, nebo? Tam. Jako ještě se to vlastně moc neprohledali, když to tak řeknu. Asi. Takže jako můžete, samozřejmě. Já bych chtěl prohlídnout tělo toho trpaslíka kvůli... A okolo toho, okolo té rány, jestli tam nemá něco ještě navíc, medicine. Víš? Pojď mi na medicine určitě. Já jsem měla 13 na ty kapsy. Jo. V kapsách neměl vlastně jako nic, no. Není to moc. Ale to poctivá práce. Ale to poctivá práce. Medicína. 14. Všimneš si... Ale se blbě hledá pod těma vousama, že jo? Se podívej tady na Valdora, jakože prostě tam, že jo, snaží se... Ale se to prostě nadvedat všechno. To tam je taky komplikovaný. Všimli si asi jenom toho, že ten řez je jako chirurgicky přesný. Jakože bylo to rychlý a bylo to fakt jako profesionální a možná skoro bez odporu nebo něco v tom smyslu ti přijde. Mm-hmm. Hmm. A teda jako, je to jako nechutný do toho jako sáhnout, ale podívat se, jak je ten řez hluboký. Je hodně. Hodně. Jakože... Skoro odpadává hlava. Pojď mi na ještě perception, jestli si tam všimneš něčeho ještě, to se ještě někdy jsem... 18. Okej, všimneš si toho, že... Když jako dokážeš tam rozlišit nějaký jako, ještě jako ty, že jo, žíly nebo něco, takže jsou jakoby
fialovělý, jestli to dává smysl. Jakože nebylo to asi jako čistý řez, bylo tam možná něco ještě navíc. Takže... fialovělý, takže jakože tam je jako modřina nějaká, jakože... Mm-hmm. Nějaká taky, jo. Nějaká příměs. Jo, jasně, no, tak to je... Možná jed spíš, než... To je ono, Takže otrava. Já si myslím, že na otravu asi nezemřel. Když má hlubku, chci říct, že to je ten krk. Když je tady tak málo krve. No, ten to mohl utlumit možná tu krv? Možná mohl to být nějaký hadí jed nebo něco takového, že se pomalý krvácení, ale pořád. Možná to je proto, aby to prostě o tom neto, že? Aby to krev netekla všude, že jo? Aby na sebe neupozornil. Oni to tam umyli, říkal? Byl velmi příjemný. Takže tam nejsou žádný jako krvavý skvrny na zemi nic nikde. Trošku jo. Trošku, ale trošku. A je to, ty skvrny jsou přímo pod tělem. Jo, jo, jsou steklý prostě. Jenom. Tím pádem. Nikde jen takový. Jako když začnete jako rozlíšet, jak si jako všimnete toho, že celá ta kancelář jako je vlastně čistý, normální, no. Čistá, uklizená. Jakože neproběhlo tam žádný bytce, očividně. To znamená, že nejdřív musel lehnout. A pak ho museli. Nemůže být něco pod ním. A nebo ten jed byl právě to, co způsobilo, že ta krev nezačala všude kolem, ale... No, jasně, jo, ale to něco málo je steklý pod ním. Jestli ho nejdřív týpek neotrával nějak jinak, prostě jestli ho třeba nebodnul někde a potom ho jako ten nesložil, víš, prostě jako naleporalo takhle. Nemá tam, nemá na stole třeba nějaký pohár, nebo... Papíry a zlato. Papíry a zlato, žádný pohár tam neměl nic. Okay, já bych... Zlato. No, já bych chtěla možná cast na Detect Poison and Disease, což by mi mělo... No vlastně. No, to. Nenech se zastavit. Už to chtěla udělat. Jo, vlastně jo. Zkusíme a uvidíme. Mělo by to identifikovat druh toho, toho jedu. Zkusíme a uvidíme. Je to hodně vzácná kytka. Říká se jí taky fialová růže. A je to asi tak, jak jste otušili správně. Je to prostě jako extrémně jako rychle tlumící. Jakože ve velkém množství může způsobovat prostě věci typu jako faint dead, jo. Jakože může jako fingovat vlastně skoro až smrt. Fakt to utlumuje jako extrémně. Takže to není ani tak tolik jet, jako spíš nějaký takový... Může jako... imitovat smrt? Setkali už nikdy, ne? Nebo ne? S tímhle ne. Myslím, to znamená, že on nemusí být mrtvý. Ne, počkej. Hoda. To, co tady vidíme, je obrovská rána v krku, pardon, ale... Říct, že kdyby si třeba tu kytku jako aplikovala jinak, než tím, že někoho podřeš, že tím to naspěš dožil, tak ten člověk třeba jako na chvilku jako zašláfne takým způsobem, že vypadá, že nedejchá, nebo to se z toho probere, prostě jako taková kocovinka. Jo. To, že okolo něj není tolik krve, znamená, že to do něj naládovali a tomu zpomalilo srdce natolik, že to z něj necákalo, i když měl krk podříznutý do půlky. Tak. Chám, se baví, mám takové ruce, protože nechci koukat na mrtvolu, ale řeknu jednu věc. Hele, a nemohu si to vzít sám, třeba? No to by tady asi ležela nějaká kůdla, ne? Spíš bych ty klidně typnul. Ten je vzít sám, to znamená v něčem. Jo, takhle. Má na stole nějakou skleničku, jídlo nebo něco, v čem by... Jídlo, skleničku ne, jsou tam jenom spíš jako třeba pracovní nástroje a takhle. Jakoby já bych pořád měla možnost to jakoby vycítit, jestli ten jed je i někde jinde, na 30 feetu ode mě. Nikde to nevycítím. Tak tady to není. To znamená, že to museli vzít sebou. Jako důkaz možná? Nebo to oni naládovali sami? Ještě by pomozte mi někdo s tím trpaslíkem nadzvednout to tělo. Tak já jdu, že jo, jdu nadzvednout. Dívat se z druhé strany na krku třeba, jestli tam někde nemá nějaký jako extra vpich nebo něco. Kdyby tam byla třeba nějaká po nějaký šipce nebo něčem. Zkus zase si hodit schválně na percepci, já. Zase hledáš jako detail nějaký poměrně? 14. Nepřijde ti. Takže možná jediné, čeho se jako všimneš, je, že tam je nějaká modřina, takže padnulo. Spadlo. To zádu. No jako jasně, má prostě takhle, má jako to podlitý trošku. Ale zároveň jako trošičku asi už tušíš, pes nějaký mrtvoli viděl, že ještě leží mrtvá dlouho, tak ta krev taky stejká, že to. Jasně. Nerozlišíš to takhle. To jo. Ale jestli má modřinu takhle, takže spadl do zádu, to znamená, že ten dřez musel proběhnout zepředu. Jakože... Zapadá ti to. Cíl musel stát před ním. Nebo vrah musel stát před ním. Proč? Protože když někoho držíš takhle a podřízneš ho, tak ti spadne dopředu. Ale že to položíš na sebe.
Jako když budu, když tě chtějí, když tě kabelky třeba podříznout, hypoteticky, tak tě klidně můžu takhle zdroj podříznout, pak tady položit, jakoby, nechci do toho kecet. To dává to smysl vzhledem k tomu, že má ty ruce v takové pozici. Typ, jak tady složený do rakve, jako, to není jako, že tak ty kdo vezme a ty spadneš, víš, jako... Je jako nastagovaný dost, no. Když se rozlídnu po té místnosti, jako, na, jako celek bych se chtěl jako vlastně podívat. Jestli tam je na první pohled jako něco jako uncanny, víš, něco jako, jestli je jako špatně v té místnosti, prostě, jestli... Pojď si, no. Investigation můžu? Nebo percepci, to co chceš. Chci radši investigation, můžu? Jo, to si řekni, no. 16 plus 7, 23. Všimnej si toho, že to je vlastně celý, ne divadelní, ale jako... Nastrojený? Je tak. Všimnej si určitý jako nastrojenosti, uklizenosti, což jako může být fakt z toho, jako že to fakt někdo udělal nějak nestřeženě, úplně jako... Plusknutím prstů se zjevil, zabil ho a zmizel. Uh-huh. A co je jako třeba, co mě jako chytí, že je jako špatně? Na to třeba jako, co je tady ta věc, která když přejdu pohledem po té místnosti, tak co mě jako trkne, že hej, tohle smrdí prostě rybinou. Tak jsi měl přes 20 hod, takže si všimneš asi toho hodně. Všimneš si určitě toho, i jako zpětní, jako řekněme, studie, všechno nějak toto, že rozepsaný dopis nebyl na stole, ale byl na vrcholku kopičky. Víš, jako kopice různých náhodějích papíru. Jasně, a nahoře byl tenhle ten dopis. Zpátky, že? Všimneš si i, že v koši, který je tam schovaný prostě pod stolkem, je nějaký jako jeden zmuchlený papír a nějaká jako zlomená pečeť. Ale jako nic jiného tam není. Takže buď to vyhodil jako poslední věc, nebo to, jo? Jakože takovýhle věci, které tam jsou jako vytržený, tak nějak jako... Jo. Takový to jako... Vy tady bydlíte, nebo jenom se to teďka jako uklidili, víš, jakože... Že předtím nechal se uklidil a pak se nechal podříznout. Samo o sobě tohle, jo. Okej, s těmi detaily seznámím zbytek skupiny. A ještě mi napadá jedna věc, a teď teda jako, teď to nemyslím nějak vážně, ale musel to být někdo, kdo byl stejně vysoký jako on. Podle směru řezu? Podle řezu. Ten řez je precizní. Takže jsi mohl proběhnout, zatím se ležel. Pořád. Jako takhle, týpka mohli otrávit, položit to tady a pak ho podřezat a dělat takový nic, jako víš. To fialový v té ráně bylo jakože zvenku, ale to působilo, takže vevnitř, tak tím pádem to teklo z nich, to znamená, že... To, že ten řez je precizní, možná indikuje to, že ten řez byl první, když ta postava ležela v klidu, jako no. Víš, můžeš být jako největší řezník na světě, až si tím bude klepat týpek v rukách prostě, nebo i zpomalený týpek, tak stejně to neřízneš přesně, pokud držíš takhle prostě jako masu a nějakou. A nebo to bylo fakt rychlý. A pak to musel být někdo, kdo měl správnou pozici ruky. Měl to na sobě oblečení, ne? Nějaký, takže má co tedy, krvavý oblečení, včera? Nebo nemá krvavý oblečení. Trošku takhle. Dělám si srandu. Ale trochu mi to připadá jako něco takovýho. Takže to po něm neteklo prostě dolů po břiše. Je to? Takže mu to neteklo dolů, jako asi až někam po břiše, takže určitě nestál, když je potřezený. Jako nejvíc má asi zase nosáklý vousy a pak trošičku řekněme takhle ten, ale jako... Vypadá to, že fakt to krvácný, ta látka zastavila strašně rychle. Fialový teklo zevnitř, to znamená, že prostě byl otrávený. Chtěl bych ten papír a tu zlomenou pečeť. Dokážu ji nějak jakože identifikovat. Pečeť si je hodně historii. A ten papír najdeš tohle zmuchlený. Zatímco kouká na papír. 6 to tam plus okna? Historie je 11. 11 asi stačí, nejde to tak těžký. Je to Air Produ Palmstein. Tady se něco uváží. Doslova. Ale nepatřila k tomuhle, očividně. No. Palmstein. Gromu si nebudu si hrát na slovíčka. Zadrané horké zboží mi dlužíš a časete mi řukonce. To asi nebude čaj, co? Pokud zaplatíš do 3 dnů, nezůstaneš naživu dost dlouho na to, aby ses mohl znovu zadlužit. Rozhodni se rychle, neboť tvůj čas ubývá rychle, než si myslíš. Salos. Tak se jmenoval. Nebyl to Solus. Salos je to. No, takže máte vyřešený. Můžeme jít prosím pryč. Smrdí to tady. Myslím, že máme jasný dvě vodítka. Klidně si vyšvět a ty si potřebuješ. Ale musíme jít do růže určitě. Jako, to je jasný. Dostaneme ještě něco náhodou z těch dalších trpaslíků, co jsou teda dole? Řekněme, že ty trpaslíci mají hromadu práce a nejsou úplně povídavý. Někdo už je zpracoval před námi. Jestli něco věděli, tak je někdo zpracoval, že si nějak. A jestli nic nevěděli, tak z nich nic nedostaneme, je to takhle jednoduchý. Jak moc sebe jistě to říkáš? No je vidět, že už s tím mluvil, prostě jako, že to úplně neklaplo.
Jo, myslím si, že tam už to nemá smysl chodit. No, jak v tom jsme byli sympatiáci, ne? Mhm. Dokážu si to představit. Mluvil jsem po jejich, to vždycky pomáhá tady těm špůtům, týpkům. Chcete ještě něco dát tam prohledávat něco? Ve vlastně technicky jste jako neprošli celou místnost furt, jenom jako bychom se toto, vždycky jste šli rovnou na stůl. Má to okna? Má to jako okna velký? Má to okna, jasně. Tak zkouknu jako na okna, jestli tam třeba nejsou nějaký divný věci, které by mě třeba... A nebo výhled, že jo, jestli by třeba nikdo neviděl do toho... No, zkus investigance. Kdyby třeba někdo viděl... No. 5. Rozhodně si všimneš toho, že asi nikdy moc nic vidět nemohl, protože se jedná o spíš jeden z těch vyšších baráků v okolí. Mm-hmm. A jinak ty okna jsou prostě normálně zavřený, jako zevnitř. Nic jako, nic tě netrká, no. V těch knihovnách vypadá je nějaký místo, který vypadá, že vyloženě tam měla být knížka třeba a chybí. Taky se ho ještě, no. Už nechci tuhle kostku. Mm-hmm. Jo, tak jsi pomohla. Kryt fail. No to je spadla knihovna, normálně postupně. No. Mrtvá. Tada. Šla si do oddělení s omezeným přístupem. Zbavím. Nikolas Flamel. Máš pocit, že jako... No. Jako hlavně jak těm knížkám nerozumíš, které jsou jako spíš psaných v 24 runách, tak vlastně je těžko říct, jo. Jestli tam je nějaký svazek jako 1, 2, 3, 4 a chybí tam trojka, tak to nepoznáš, jo. Tak se tam podívat já. Já bych to taky přečet, no. No, ona hledá. No, v knihu nějak nic. Hm? Já bych ještě možná zkusila vyskoušet toho strážce, který je u toho vchodu. U toho vchodu, ten kapitán tam stojí a má tam své stráže. Zkusila bych asi charm person na něj a jestli něco nevídal. My se toho nebojíme, tak zvolím. Cítím. Čiči. Iniciativa sází 20, když tak? Počítáte svůj bonus nahoře, jo? Nebo odečítáte ti tady. Počkej, já si musím najít tady ta jednu věc. Mám tady jako neatletické. Jo, ta atletická je agilní moc. Trochu chyběla na tréninku agilního toho. Nechodila do gymnastický. Vždycky na fotbálek a pak doma. A cvičila jenom ruce. To je s tím, že tricep dělá ruku, že? Skipla leg day. Třeba vždycky. No ještě nezačala, že odkládá to na pořád, víš? Jakože, tak příště. Tak až bude vršek, tak pak můžu spodek, ne? Jo. Logicky to jo. Tak to chodí předtíž. To vlastně, tak to už potom nechodí, ale to už je. Já musím najít, jestli na něj může fungovat, to se teďka nejsem. Šustivější pitíčko už neměli, nebo? To nešustí. Dělám se legraci na tebe. Můžu? No. Pane kapitán. Jste kapitán, že ano, to je vidět na vás. Ano. My jsme docela jako mladá skupina, moc se neznáme. Já vím, před pár hodinou jsem vás zadu hrdě. Přesně tak. Takže určitě jako vnímáte, že tohle je velice složitý úkol pro nás. A je druhý kouzlo, který se vám nepovedl. Proč to děláte? Mě by hrozně moc zajímal váš názor na věc. Čistě váš názor. Můj názor? Mm-hmm. Proč vám říkal? Protože musíme vyřešit ten případ. A myslím si, že jako s vašimi zkušenostmi by to byl zajímavý pohled na věc. Za prvý pokusila jste se tady očarovat strážce zákona. Trestný. A za druhý, já doufám, že to nevyšetříte a že já se to pak dořeším se svými lidmi. Jenom vám musím dát ten prostor, takže... Kolik vám platí takhle? Myslím, já to jsem taky podmáznout, když tak právě. Jste hodový tady? No víceméně jo, právě. Bychom klidně šli ven, ale stojíte ve dveřích. Nebuď trzaj na něj. Jak mi kvě, tak vy kvě, to je úplně hrozně jednoduchý. Já s tím cestuji nějakou dobu a je to normální. Tak jo. Super. Ty už můžeme sami, nebo budeme furt se jako stínovat takhle šikovně? No, já už vás nikam vést nebudu. Fantasticky, teď jste mě udělal radost. Ale stráže vás budu osledovat, to se nebojte. A hlavně nezapomeňte jít večer s náramkama, ať vás nemusím řešit ještě z basy. Za to je basa, jo? V lepším případě. Horším? V lepším? Záleží, co jste dělali. No to mě právě zajímá. Šibenice, no tak to radši. To radši přijdem, my přijdem. Šibenice je ještě lepší. My přijdem. My si na chvilku posadíme a my přijdem. Doporučuju. Já přijdu. Děkuju. Tak hezký den. A se odcházíte po těch schodech postupně.
Možná než odejde, můžu se napojit na dveře ještě, jakože, jestli nebylo manipulovaný sklik. Jakože na kliku nebo klíčovou dírku na tohle z toho okolí, jestli... OK, hoď si na nějaký investigation nebo percepci. Záleží, jak to chceš, jestli osaháváš nebo koukáš. 18 a jo, no, ono to je oboj stejný. Je to úplně jedno. Jak zavřeš ty dveře? Tak ty dveře jsou vlastně úplně jako netknutý, hezký, prostě vykládaný a tak. Ale slyšíš takový jako cinknutí, když jako něco tam dopadlo, když jako si je zavřela. A slyšíš jen z druhé strany toho kapitána, co to má být, tak si nemyslel, že odcházíte. Tak si všimneš, že v rohu těch dveří byl náramek na té zemi. Stejný náramek, jako máte všichni vy. Tak jako stál takhle jako na té hraně, jako bys tam zakutálel a jak se zavřela ty dveře, tak on padnul. Tak ho zvednu a řeknu, tohle asi není normální, ne, mít na dveřích. To byl na zemi jako na to. No, bys jako a má ho on? Koukneš, nemá. Myslím, že si ho uštíp těma dveřma, že ho jako skřípnul bavit tak chlupu, nebo? A je poničenej? Přijde ti jako netknutej. Netknutej úplně. Mm-hmm. Takže se to dá sundat, paráda. No počkej, to je právě to, kde jsem mu podíval. To znamená, že umřeš, že pak ti 8 dají, tak nic moc? Ty ses mu dívala na ty ruce? No nic. Nic tam nebylo. Nic tam nebylo. No jasně, nic tam nebylo, pochopitelně, jak by mohlo být, držíš to v ruce, ale spíš jako jestli třeba jako, jestli třeba nemá jako nějak zlomenou pěst, víš, protože to, jestli mu sundávala něco, co jako nejde bez poškození. Not to my knowledge. Napadá mě, jestli to zůstane jako velikostně, že třeba podle jako ruky bychom mohli poznat teoreticky pachatele, že pokud to má jako velikost na vaší ruku, tak když to bude malá ručka, tak by to mohl teoreticky být trpaslík, když to bude větší ručka. Jako přišlo vám, že se jako upravil podle toho, když on tam dávali na ruku, že byl vždycky velký a trochu se stáhnul, tak aby byl akorát. A hlavně jako máte jako předpoklad, že to je spíš toho trpaslíka, protože jako i ty stráže všichni to mají. Je na tom náramku něco zvláštního? Že třeba naše tam mají nějaký zvláštní runy? Jsou tam různý symboly a runy, symboly, no. To jsou určitě. Ty ochraňující před tou magií, abysme je používali. A je stejný teda úplně, co máme? Jo, máte absolutně identický všichni. To je hezké, jak by to šlo sundat. Já se úplně nejsem jako nadšený z toho, kdybych měl prostě nadšený hlásit jako mámy. No nejde to. A to já vidím taky, že jo. Já nechci implikovat vůbec nic, ale nemáš třeba nějaký známý, který by tušili, jak se toho zbavit? Možná je brzo uvidíme. Tím pádem se to dost možná brzo dost... Jdeme do Alabastrový růže, uvidíme? Hlavně už jdeme, protože tady to začíná smrdit na té chodbě. Když jsem se to chytil správně, tak ty si jsem dostavila do města jako za nějaký peníze, stejně jako já Meredith? Ne, tak úplně. Povídej rychle, prosím, tak ať ti můžu věřit. Mě nevěř, se ptej se jí. No okej, ona ti jsem dostala za nějaký peníze teda? Ne, za peníze ne. A za co teda? Když na to mě tak přemýšlím, tak zadarmo. To je celé levný. A skrz toho ty jsi dostala od ní papír, nebo? Ne, prostě jsme si stoupili do řady a pustili mě. A není ten salost tvůj šéf náhodou takhle třeba? To já nevím. Je divný, ne? Dejme tomu, že se moc neptám. A víš, kdo je salost? Já to nevím. To chápu. Spíš jsem možná něco zaslechla. Někdy. To je strašně moc jako neurčitých věcí, které mi říkáš. Jsme úplně neměli jako prostor si úplně popovídat a nevím, jestli zrovna tady jakože před mrtvolou jako bychom jsme tady měli... chráněni zvenku, to je pohodě. Jsou zavřený dveře, tady můžu. To jdete ven nebo co z vesinku? Právě. Zasekli jste dveře vteřinku. Stojí tam židli, že? a klepu tam tou kliku, aby se zvenku klepal. Nějaký rozbitý to je, hned jsme venku, já na to kouknu, hodím na to okouna, vydržte mě. A jo, chlapi, pojďte to vyrazit. Já neimplikuju to, že bychom nutně museli ty náramky jako přicházet my, i když by to bylo samozřejmě dobrý, ale možná by nám mohli i pomoct vyřešit to, jak se toho já náramku mohlo zbavit. Nesundali mu ten náramek kvůli tomu, aby nezačal houkat večer, že se nepřišel ukázat na tom, na srazu. Otázka je, jestli to platí i tady na ty vysoce postavený. No tak ten náramek tady je, že jo? A podle mě, pokud ho nemáš na ruce, tak ti nezahouká prostě. Takže jestli mu ho sundali, aby nikdo nepoznal pár dnů, že už je dávno mrtvej. Že se nepřišel večer ukázat? Vemo sebou. Ten náramek? Nebo týpka? Ten náramek. Hlavně uvidíme, ano, co se bude dít na té první kontrole. Prosím? Uvidíme, co se bude dít na té první kontrole. To by už kontrolovali? Ještě ne? Ne.
Přijímáme premiéru, super. Snad najde dny. Zážitek. A teda lehce stěším vás. A toho stalo se teda znáš, nebo ne? Ano, ne. Nikdy jsem ho neviděla. Ale víš, že existuje. Možná. A pracuje v nějaký vaší organizaci, nebo? Možná. Myslím, že možná je to nejlepší, co z ní dostaneme, ale aby nevyhrazili ty dveře, tak bychom pomalu měli. Už bychom měli. První ráno. Tak. Dám tu židli pryč a rychle otevřu. To bylo... Ale, pánové. Jste v pohodě, co se tady stalo? Zasekli se dveře. Zasekli se dveře. Já tu šupu židli mám. Ten kapitán vzadu. Už vypadně ty hoce. Jsme byli na cestě, akorát se zasekli dveře, já to nemůžu. A zavřeli se taky sami. Ne? No tak my jsme chtěli ještě něco v soukromí, abyste... Říkal jste, že to tady máme prohledat, tak jsme prohledali. A my jsme nechtěli, abyste byl ovlivněný, pane. Rozhodně, detektivové. Děkujeme. Tak my jsme se zvučí. Tak se to nejde tak jako mrknu. Naschledanou. Tak. Chápu, že ho neuvidíme aspoň den. I dva možno. Takže... I ty dva možno. Odcházíte na náměstíčko, potom asi předpokládám někam dál do města, od tohohle místa. A já myslím, že tady to můžeme pro dnešek ukončit. Máte místo činu? Máte první mrtvolu. Nice. Snad první? Teda snad jich nebude víc. Co ale? Sakra. Snad jich mírají lidé. A... To je město tohle. Hříchu. Jo. Těžký se v něm ztratil. Kdo to mohl? Město hříchu, jak jsem říkal. Byl to černobílý? Prosím. Prosím, za chvilku, neboj se nic. Takže doufám, že se vám dnešní díl líbil. Příští čtvrtek bude další pokračování tady té minisérie. Těšte se, vy taky. Bojte se. Vy ne, ale je to krásný. My dostaneme koutné, přesně. Tak se mějte zatím. Ahoj. Čus. Bye.